teda tímto chtěl zde přivítat a chtěl bych vám poděkovat, že jste, jak to říct, že jste našli odvahu na to téma, protože už to samotné téma jako zavání určitou morbidností, ale já bych se toho nelekal, abych hned na začátek to jako trošku zlehčil. V tom smyslu, že tomu, co je jako celkem takové úzkostlivější, se budeme věnovat třeba jenom malou chvíli, jako pár minut. A jinak to budou takové spíš poznámky k tomu, co je nutno vědět. Protože jak se budu snažit za chvilku vysvětlit, některé věci zkrátka musí být řečeny. A není tak ani náhoda, že jsou řečeny právě dnes. A právě ke konci roku, protože původně jsem měl takové to vnitřní nutkání, aby to bylo řečeno ještě v tomto roce. Proč to říkám, vypadá trošku tajemně skryté, ale já jsem o těch věcech už několikrát mluvil, že se k nám blíží to desetiletí významné, které začnou ty tři dvojkové roky. S tím, že se to desetiletí se táhne prostě v těch dvojkových rocích, ale ty první tři roky budou prostě stěžejní. A že je to vlastně období, kdy se tak nějak blížíme ke skutečnému výročí našeho letopočtu. Protože to skutečné výročí toho letopočtu není ohraničeno tím rokem 2000, jak to prostě vypadalo, ale je ohraničeno tím rokem 2030 až 2033. Možná není zase náhoda, že zrovna teď jsem na to, aniž bych teda byl nějakým velkým čtenářem, že jsem na to teď narazil, když jsem při jedné diskuzi se díval do nějakých materiálů k Rudolfu Steinerovi, tak on tam sám, a to jsem četl až nyní, řekl, že vlastně skutečný letopočet je posunut a že by neměl být jako počátkem narození Ježíše, ale vlastně tehdy, kdy. A teď přesně já nechci být tím prorokem, když řekl, jestli rok 30 nebo 33, já to vidím prostě jako stěžení období těch tří let. Tak z toho důvodu vlastně předbíhám teďka trošku tu dobu a budeme dneska hovořit o něčem, o čem ještě já to nevím teda samozřejmě zcela jistě, ale domnívám se, že toto téma nebylo veřejně otevřeno, protože budeme mluvit o té černé magii z hlediska mexických mystérií a toho, jak se toto období krylo s událostmi na Golgotě. Já už se tak jaksi dostávám nakonec, což jsem ani nechtěl, ale je to takový nějaký nutný úvod, aby jsme viděli, že se zde nescházíme jenom proto, aby jsme poslouchali něco morbidního, i když to na chvilku tak bude, ale že to má jako hlubší význam. Tak pokud teda takový jakýsi úvod snad technický, abych teď zkusil pročistnout ten vzduch, jak někdy říkal, ten vzduch trošku promluvil a uvedl by nám vlastně tu dnešní přednášku. Vaše doba, už nemáte tu sílu.
Vždy padne nová zloba, když máme my svou víru. Že nám trošku děvčata narušili ten přechod, ale já myslím, že to nevadí, protože všechno má vždycky svoje nějaké plusy a mínusy a oni nás tady nechávají zdarma v té kavárně a jediné vlastně, co se zde platí, je to občerstvení, takže to prostě patří k tomu, že se toho někdy trošku jako naruší, ale já si myslím, že to opravdu teda nevadí. A když jste celá jistě jste zaznamenali tu modlitbu, která, bych řekl, tak nějak ze mě právě vyvstala po té, co jsem se seznámil s tím tématem. V té modlitbě se hovoří o tom, že byla zlomena moc temných sil. To vypadá jako velikářský, ono to platí. My si dneska vysvětlíme vlastně, v jakých ohledech to platí a v jakých ohledech ještě ne. Ale zcela jistě to platí. To, co zůstává z mocí těch temných sil, už zaprvé není to stejné, jako bylo kdysi před léty. A to nové, co přichází, má jinou charakteristiku. To si vysvětlíme prostě v průběhu té přednášky. A je to prostě o tom, že opravdu ta doba samozřejmě se mění, když nám to nepřípadne a říkáme, že historie se opakuje. Tak ona se opravdu opakuje, ale opakuje se vždycky na jiném stupni. Většinou se opakuje na vyšším stupni, i když se nám to nezdá. Říkáme, jak je to všechno hrozný, jo, kam to všechno vede, tak nejsme schopni to často vnímat v těch dalších časových úsecích a díváme se na ten momentální stav. Víme to sami i o sobě, na vlastní zkušenosti naší každé jednotlivé bytosti, kdy zcela jinak chápeme svět, i svoje třeba poměry rodinné a okolí podle vlastně sebe. Že když nás fakt něco jako trápí, tak vidíme kolikrát i to ostatní jako v jakých černých barvách a naopak. Že když prostě je nám celkem dobře, tak my vidíme kolikrát ty věci horší, které jsou okolo, nebo je nechceme vidět. Jo. Tím bych se dneska ani tak nezabýval. Dneska mohli bychom se tím zabývat, ale nemá to tady toto psychologické, filozofické téma jako nádech. Dneska bych se zkusil jako paradoxně držet jako určitých, nechci říct faktů, ale říkáme tomu v antroposofii konkrétních věcí. Ty konkrétní věci často jako lidi rozčilují některé, protože a oprávněně třeba i někdy, protože buď s tím nejsou seznámení, nebo je to něco, co třeba je pro ně nové a když se mluví tak nějak obecně i o tom duchovnu a o těch věcech, tak to můžete kolikrát vykládat 2 hodiny. Jo, znášíme se na nějakým tom obláčku, ale nedozvídáme se třeba určité ty konkrétní věci. Takže já zastávám názor, že někdy je lepší říct i něco, co třeba není úplně přesné. Ale je už to třeba nějakým způsobem konkrétní a něčeho se blíží. Něčemu se blíží, aby toho člověka podnítilo k tomu, aby sám o tom prostě přemýšlel, anebo i pocitově to prožíval. Takže takové to, a už jsme u té první vlastnosti, takzvané té luciferské, takové to snění jako v jakýchsi těch světech a v nějakých jako imaginacích, které jsou falešní a mluvení neustále dokola o něčem, co sice vypadá ohromně zajímavě, kolikrát nás na chvilku poznáš, tak já proti tomu a priori nebrojím, ale dávám přednost tomu, že říkáme něco konkrétního, byť to může být třeba rozporuplné. Protože právě v té rozporuplnosti a někdy i v těch zdánlivých jako nedokonalostech se dostáváme pak k tomu jádru té věci. Nutí nás to prostě přemýšlet, buď prostě něco odmítneme, a nebo něco prostě přijmeme a zpracováváme to v té kombinaci toho našeho vlastního vědění a toho, co k nám potom přichází do budoucna. Mně osobně se xkrát stalo, že jsem musel něčím změnit názor. Dneska tady budu mluvit o jedné konkrétní věci, která se třeba týká zrovna toho, co jsem tady dal na stěnu, kde jsem ne úplně, ale částečně musel změnit názor, když jsem některé věci prožil, prozkoumal a potom si ověřil i jinde. Takže to bude takové zajímavější, je to takové pěkné téma, ono bude trošku jako spíš teda v té druhé části,
aby tak nějak vyrovnalo to, o čem budeme mluvit teďka na začátku. Takže přímo k tomu tématu. Černá magie. Když řekneme prostě to slovo, tak to vypadá děsivě. Ale my okamžitě musíme vědět, že nemáme jenom černou magii, ale máme i bílou magii. A už jsme u prvního zdánlivého rozporu, že někdo řekne, že to neexistuje. Stejně jak se říká, že zlo neexistuje. Tedy určitě lidé řeknou, že bude jenom černá magie a bílá, že teda není, anebo že třeba není žádná magie, stejně jako zlo neexistuje, jenom dobro, které se ještě nevypracovalo v lásce a podobné řeči. Já tvrdím, že prostě černá magie existuje, že existuje bílá magie. Když něco takového řeknu, tak každý se musí ptát, proč nebo jak. Tedy co to znamená, že to musím nějakým způsobem obhájit, že to musím vysvětlit. Abych to vysvětlil, tak musím říct, jaký je vlastně základní rozdíl mezi tou černou a bílou magií. Takové věci se kolikrát říkají až nakonec. Vidíte to, když čtete knížku, že kolikrát čtete, jste v polovině knihy, možná ještě nejste ani u tématu, pak teda někdy na konci se možná dostanete k tomu výsledku, někdy ani to ne. Já to dělám opačně často, že říkám to důležité už na začátku a pak se k tomu nějakým způsobem různými oklikami vracím. Tedy byli bychom zase na nějakém obláčku, kdybych tady prostě hodinu mluvil o něčem a pak vám teda nakonec řekl, jak detektivce, jako co to je pro mě, duchovní sféry nejsou detektivka, proto se snažím vždycky volit tu řeč takovou, aby to lidi pochopili. I když si jsem plně vědom toho, že zde sedíme a každý z vás není třeba antroposof, nebo není obeznámen přesně s tím tématem a vlastně celou dobu se to snažím dělat tak, aby to bylo přístupné obecně pro všechny lidi. Bez ohledu na to, jestli se tím či o ním zabývají více či méně. Takže když řeknu, že je rozdíl jeden základní mezi bílou a černou magií, tak je to ten, že při obou těch procesech, které probíhají, můžete získat nějaké zasvěcení. Můžete získat nějaký vhled. Ale je základní rozdíl je v tom, o tom způsobu, jak to zasvěcení získat. Pokud půjdete tou cestou té bílé magie, tak trošku zlidověle řečeno bychom mohli říct, že to do toho spadá úplně všechno, co je spojeno s nějakou pomocí lidem, pomocí druhému člověku. V své podstatě i pomocí sobě samému. Ale víte, že já kladu ten důraz na tu část jako nejdříve toho protějšku, to znamená miluji blížního sebe víc než sám sebe. Jsme to měli jednu přednášku. Takže v podstatě ta bílá magie spočívá v tom, že je to vždycky nějaká oběť. Stejně tak, jako je to oběť u té černé magie. Ale jde o to, jestli tu oběť děláte, protože chcete prostě druhému nebo potažmo samozřejmě sám sobě nějakým způsobem pomoci. Jakýmkoliv způsobem v té bílé magii. Ať už to je klasická pomoc léčitelství, lékařství, to spadá úplně všechno, nebo je to psychologická pomoc, hmotná pomoc, vy někomu pomůžete odnes sousedovi nějaký špalek těžký, něco, já nevím, cokoliv si představíte. To jsou takové, to vypadá až, že zabíhám do zbytečně jako do detailů, já to tak nechci jako hrotit, protože samozřejmě nepovažujeme magii fakt za to, že někomu pomáhá něco odnést. Ale jde o to, aby jsme pochopili ten základ, že prostě pro někoho něco děláme a hlavně, že to děláme takovým způsobem, kdy trošku omezujeme sami sebe, že je tam jakási ta oběť, ať už je menší, nebo je veliká v některých prostě případech vysokých duchů a zásadních osobností našeho vývoje. Ale když někdo chce jít tou černou magii, tak on také může získat přátelé zasvěcení. To zní až neuvěřitelně. Může získat obrovské zasvěcení. Ale to zasvěcení nezískává tím, že někomu pomáhá nebo že se obětuje pro druhého, ale že obětuje jiné. Že doslova do písmene obětuje. Že se vyžívá ve zlu a jde až do krajnosti často. My dneska budeme mluvit hodně o těch krajnostech, ale chtěl bych říct, že
právě i ty jemné formy dneska pronikají, a tomu se dostaneme až na konec, kdy jsou prostě psychologické ty formy a vedou člověka k určitému stupni, aby mu nebylo umožněno vlastně se dostat k té magii bílé, ani vlastně k nějakému středu. Kdy ho jednoznačně prostě strhávají, aniž by si to uvědomil, působí, a vám přesně řeknu, na jakých úrovních to působí a jak. Tak, chci říct, že ten základní prostě rozdíl mezi tou černou a bílou magií je v tom, že pro tu bílou magii je to opravdu ta oběť pro tuhé, ale ta černá magie je ta oběť, prostě je někoho obětujete. A kdybych nešel až tak hluboko, tak by se dalo říct, že vlastně podstata té černé magie zní v tom, že je to zneužití duchovní síly. Někdo by nemusel ani hovořit o tom extrému, co jsem řekl před chvílí, že by mohl čistě říct, že opravdu je to zneužití duchovních sil, ale zneužití těch, já nevím, jakých, jestli říct pravých, prostě, čistých, jakých, je to prostě zneužití všech těch duchovních sil. Protože to není jenom o tom, že jako zneužijete něčeho hezkého. Když člověk něčeho zneužívá, vůbec kolikrát neví, jestli to je dobro, nebo to je zlo, nebo co to je. Prostě to zneužívá sobecky. Kam ještě až nám dají. Má to být čaj do kombičky? Tedy bych pokračoval v tom, že možná bych dokonce i mohl říct, že vlastně ta bílá magie směřuje k životu a ta černá směřuje ke smrti. Třeba tak zběhlí, tak jenom aby jsme mluvili, protože dneska tady budou padat znovu ty dva pojmy Ahrimana a Lucifera, tak o tom Luciferovi už jsem mluvil, že je to vlastně jako kdyby to falešné duchovno. Jenom v nejvyšší stručnosti je to řečeno ve dvou větách. Že o tom by se muselo rozvést, protože pod tím luciferským principem se skrývá i určitá krása, smysl pro krásu, pro umění. Ten princip není jako takový úplně zlý a špatný, ale v určité vývojové fázi převažují prostě určité ty jeho vlastnosti a my je musíme znát všechny. Dneska se budeme bavit spíš o těch horších. Takže ten luciferský princip v sobě skrývá to falešné duchovno, to falešné snílkoství, ty falešné představy. Něco, co nás předčasně někam žene, tak, aby nás zbavilo prostě určitých schopností se zdokonali v tom podstatném a neměli jsme čas na to, aby nás to předčasně někam vyvrhlo. Celý východ jde tímto směrem ušel. Tedy k tomu Ahrimanovi to, že tam je ten princip opačný, že on, ten Ahriman je takový, že nás strhává do hmoty. Ten Lucifer je vlastně hodně jako kdyby duchovní, on prostě říká, mluví a naznačuje nám hlavně ty spirituální věci, když to ten Ahriman říká, že žádné duchovno neexistuje. Že je jenom hmota, že ten vývoj na té zemi je jenom prostě pozemský. V podstatě takovým učitelem, hlavním Ahrimanem je dneska celý smysl toho, co řídí tu naši společnost, to znamená ten starého našeho režimu, se tomu říkalo vědecký světový názor, prostě ten tvrdý materialismus. To je ten rozdíl mezi nimi, ale paradoxně oni jsou bytosti, které mezi sebou spolupracují. Když jsou opačné rádoby, tak mezi sebou spolupracují, že jedna pomáhá druhé a snaží se vyvažovat. Takže je to takové to pokušení v nás, který neustále máme, každý člověk, který sedíme, má tyto principy v sobě. Už jsem o tom několikrát hovořil, Rudolf Steiner o tom vlastně ve velmi velké části své antroposofie zakládá na poznání tady těchto entit, že kdo bude chtít, může se k tomu vrátit. Já to jenom říkám proto, aby jsme dneska věděli, o čem hovoříme. A že teď mě to možná vypadlo, za chvilku se k tomu vrátím. Že zkrátka musíme tyto, aspoň v základu si tyto vlastnosti říct. Mohli bychom samozřejmě doplnit, že třeba z hlediska církevního, protože dneska tady bude něco řečeno i o církvi, tak církev, ač to nevysvětluje třeba do detailů, tak vlastně z hlediska církevního znamená Lucifer jakožto ďábel a Ahriman jako Satan. Jo, takže
i vlastně v té, církevní terminologii máme jako tyto entity, akorát používáme ten, v tomto případě ty východní názvy, protože na nich si, na rozdíl od té církve, můžeme to vysvětlit. Tam prostě to vysvětlení jako bychom nedokázali takhle rychle pojmout, když bychom je tam třeba našli nějak jinak, jako obklikou třeba taky. Ale pomocí té východní terminologie si můžeme říct, co to je. A nezní to tak taky hrozně. Protože oni často samozřejmě mluvili po celá staletí a tisíciletí o satanovi a o ďáblovi a nevěděli, co to je. Nechci říct, nevěděli, co to je, ale někteří neznali vlastně definici těch pojmů. Když už o tom mluvím, aspoň se k tomu nebudu muset vracet. Vlastně ta černá magie pronikla i do té církve. Všichni to známe, prostě ty čarodějnice. To ničení těch lidí, to mučení všeho možného rázu. Takže i oni to tam jako kdyby mají a vlastně sami to praktikovali. Často mluvili, jsem to říkal minule nebo předminule, že se oháněli satanem a ďáblem, ale sami dělali tu praktiku. Že vlastně když ničili ty, lásky plné léčitelky některé, které těma bylinkama léčili, tak vlastně oni představovali ty léčitelky tu bílou magii, když to ta církevní struktura, která to dělala a oháněla se tím ďáblem a satanem, byla vlastně černá. Černá, zase ten pojem černá, když to říkám na začátek hned, žádná barva není špatná, včetně té černé. Je to jak s tím nožem, s kterým můžete si vybrat, co s ním uděláte, jestli nakrmíte někoho nebo někoho, komu ublížíte. Stejně tak s tou barvou, jsem to říkal víckrát. V té tmě se můžete stejně tak před tím zločinem skrýt, jako ho pod pláštíkem té tmy spáchat. Takže černá barva jako taková, tu nesoudíme. Budeme dneska mluvit o černé magii, tak je to vlastně jenom jakési určité, jak to mám říct, synonymum, moc neznám ty zahraniční slova. Je to prostě určité jenom symbolika, přirovnání k tomu, aby jsme věděli, že to jako není něco dobrého, ale tím nesoudíme černou barvu, nebo něco, co je tmavé, nebo nějakou temnou. Často naopak lidé, kteří chodí v černém, mladí třeba, já jsem si tím prošel, v podstatě je to období, kdy hledáte ochranu. Pokud to někdo bere pozitivně a není jako fakt, jako, já to nechci teď charakterizovat, o tom není přednáška, ale pokud někdo jenom potřebuje tu duši ochrany, tak často chodí v černém jenom z toho důvodu. Jenom to má v podvědomí, on to má zasunutý někde jinde mimo smyslově. Právě v tom mladém věku to bývá, protože ten člověk přichází do těch 30. let a často podvědomě tu ochranu jako vnímá, jako utkání potřebuje. Takže to bývá u těch mladších jako spíš než u těch starších, kteří už tu ochranu mají jako jinou, už prostě hledají jiným způsobem, už to nepotřebují mít prostě fyzicky na sobě chodit celý v černý. Hlavně v kultuře se to projevovalo. Když jsme u té černé magie, aby jsme si dneska na začátek řekli, pokud jsme aspoň trochu charakterizovali ten rozdíl mezi tou bílou, tak když chvilku zůstaneme teď, nebo ne chvilku, zůstaneme teď hodně dlouho u té černé, tak ta nejhorší, ta úplně ta nejstrašnější černá magie má jeden základní úkol. Od nepaměti ho má. Bude ho mít dál, i když už tu moc nemá takovou jako předtím. A ten úkol je zbavit člověka jeho vlastní osobnosti. Zbavit ho takzvaně, stručně řečeno, jeho já. My dnes budeme mluvit o tom, jak zbavovali toho já a jakým způsobem to dělali v těch letech před Golgotou. I nějakou dobu po ní, ale hlavně, když přišla ta Golgota, proč to vlastně dělali, to měl specifický účel. Nejenom pro ty lidi, kteří tam byli, ale pro celý svět. Ale jenom tak bych trošku nakousl, že i dnes se to děje, i v dobách míru, a jsou to všechny ezoterní směry, které vedou k tomu, jak jsem o tom stokrát hovořil, obrazně řečeno, které mají prostě tendenci, aby vás nějakým způsobem rozplynuli, aby vás rozplyzli, když jste se někde rozpustili. Vymluvili o tom, že to ego je zlý, kdy vlastně to já mám určitý vývoj, to já, ta naše osobnost je nejmladší článek člověka na Zemi při jeho vývoji. To znamená, je pochopitelné, že dělá jako kdyby víc chyb, než to tělo fyzické, které můžete strhávat, od nevidím do nevidím, a ono pořád to srdce šlape. Když to řeknu obrazně, prostě to tělo fyzické je velmi silné.
ale to já je přichází až po těle eterickým a astrálním, až po nich na zem a má prostě, je nedokonalé. A samozřejmě jednou z jeho složek je ego, který je sobecký. Vždycky bylo. A pokud bude ego egoismem, takzvaně, tak bude sobecké. Ale jde o to, jakým způsobem to ego, takzvaně to svoje já, nasměrujete. A pokud je nasměrujete právě tou, řekněme, tou cestou toho světla nebo tou bílou baví, tak tou pomocí pro ty druhý, že budete takzvaně zušlechťovat, tak budujete to správné já a dostanete se z toho vašeho obyčejného já, tomu vyššímu já, které je spojeno s tím andělským světem, jsme o tom tady často mluvili. Mě dneska trošku mrzí, že jsou tady někteří z vás poprvé a zrovna mnou máme takové téma. My jsme tady už mnohokrát mluvili o úplně jiných věcech. Takže mě to trošku mrzí, že to bude vypadat, že dneska to téma je takové, jaké je, ale chtěl bych říct, že jak nebylo mnohdy předtím, tak nebude ani potom. A naopak si teda toho vážím, že jste vzali tu odvahu a že vlastně jste ochotní na poprvé ode mě poslouchat něco takového. To je jenom odbočka, takže zpátky k tomu já, to ego, prostě to já, není špatný, není potřeba se nikde rozpouštět. Je potřeba prostě tu svou osobnost, tu svou podstatu zušlechťovat. Dneska na to jdou chytře, právě tím luciferským způsobem, že se vám snaží vysvětlit některé ty duchovní směry, že to tak není a že prostě se máte jako v tom Bohu jako rozplynout, jenomže to vede k tomu, že vy se rozplynete jako nedokonalý, odtrhnete to svoje vlastní já od té vaší duše, to znamená, pokud bychom si to měli říct schematicky, tak od těla astrálního a eterického a dáte ho vlastně na pospas těm, kdo o to usilují. A to jsou v prvé řadě, dneska jsou to i nové mocnosti, ale od nepaměti, když jsme mluvili už o Atlantidě a Lemurii tady, tak jsou to vlastně právě ty dvě entity, ten Lucifer s tím Ahrimanem a celé zástupy jejich mocností, které tehdy o to usilovali nějakým způsobem a dneska usilují jiným způsobem. Ale protože oni žádné já nemají, přátelé, to jsme u jedné důležité konkrétnosti, tak právě proto oni se chtějí buď sami ho zmocnit, anebo se ho zmocnit pro někoho, kdo je ještě nad nimi. To jenom dneska nakousneme, máme to téma. Takže oni nám prostě, Rudolf Steiner tomu říká, že oni nám to zavídí, vyloženě to já, když to řekneme tak nějak lidsky, my jsme k tomu měli pojem. Oni prostě to nesnáší, to já. Oni ho nemají, oni vlastně v určité době právě udělali to, co nám dneska se snaží vnuknout. Oni se zastavili ve vývoji tím způsobem, že prostě přeskočili ten princip toho Krista. Chtěli, prostě řekli, já Lucifer řekl, já nebudu sloužit. Myslel si, že už prostě je tak dalece, že už jako nemusím. Jako být pod, v těch božských hierarchiích, v těch, řekněme tomu, těch normálních, nebudeme říkat dobrých ani zlých, prostě v těch normálních hierarchiích, které jsme si už několikrát jmenovali, které to jsou, tak prostě řekl, že nebude sloužit, odtrhl se od toho vývoje. V podstatě je nad člověkem, protože když anděle prodělávali stupeň lidství ještě v době, kdy byl měsíc spojen se zemí, tak v té době byli vlastně nad člověkem, protože ten člověk ještě v té úrovni nebyl. Ale nezískali právě to já, protože neprodělali ten vývoj tak, jako prodělali anděle. Anděle vlastně šli cestou té normální hierarchie a ti luciferští duchové, to je ta protikladná hierarchie těch andělů. Aby jsme si tomu rozuměli. To je vlastně něco, co šlo proti ním. Každá ta hierarchie má vždycky svoje protivníky. A nás zajímají hlavně ti, kteří jsou přímo nad člověkem. To znamená, nad člověkem je právě anděl a stejně tak je tam jejich protivníci, ti luciferští duchové. A ti tady společně s tím Ahrimanem každý tím jiným způsobem usilují o to, aby nás té osobnosti zbavili. Proč o tom celým mluvím, prosím vás? Další stěžení bod konkrétnosti dnešní přednášky, toho besedy. Proč vlastně o tom máme hovořit? My o tom máme hovořit proto. A to se neví, to je zatajeno vývojem. Oni v tom mají prsty. Musí se o tom mluvit z toho důvodu, že právě ta naše pátá poatlantská kultura, když to řekneme jako antroposofický, předtím byla ta řecko-římská, jenom ve stručnosti, která byla jako ta čtvrtá. My jsme dneska v
té páté. A každá ta kultura má nějaký úkol. A jedním, neříkám, že to je hlavní úkol, ale jedním z hlavních těch úkolů je, a my to dneska vidíme všude kolem sebe, je odhalit takzvané mysterium smrti a mysterium zla. My to prostě máme pochopit. My předtím nesmíme utíct. A tím, že to pochopíme, tak a dostaneme to takzvaně do vědomí. Odborně bychom mohli říct třeba do té duše vědomé, že jako dostaneme prostě ten rozdíl všechno, to poznání. Navíc dneska to máme, měli bychom to mít jednodušší, protože je ta doba michaelská, která by nám měla dávat právě sílu pro tu osobnost, aby jsme to dobro od zla prostě dokázali nějakým způsobem rozeznat ve všech jeho ohledech. Tak my prostě potřebujeme v té naší kultuře teďka pochopit to mysterium smrti a mysterium zla. Mysterium smrti je nám, budeme teďka mluvit o té temné stránce, ona, i toto samozřejmě bylo překonáno a bylo právě překonáno křesťanstvím, Kristem jako takovým. Tam máme celou, to dneska není přednáška, ale chci říct, že to mysterium smrti, k tomu máme jako kdyby, jak to říct, to blíž možná, že tam jako máme jakési takové už záchytné vody pevné, ale určité návody, ani nemusíme jít třeba tou křesťanskou cestou. Můžeme jít i tou láskutilnou cestou východní, ať už to bude buddhismus, prostě jakýkoliv náboženství. Jen nejsme o toho, aby jsme říkali, které je lepší nebo horší. Ale musíme to prostě zkrátka nějak pochopit. A musíme pochopit i to mysterium zla. To mysterium zla je nesmírně těžký, je jako zapeklý těžký pochopit. Protože tam jsem říkal, že už nám vlastně ze své vlastní podstaty některé ty mocnosti říkají, že ani to zlo neexistuje. A dneska to vidíme v těch moderních New Age směrech, kdy říkají, že to zlo je jenom jako nějaký nedostatek lásky, že se prostě ještě nepropracovalo na určitý stupeň, ale ono v podstatě neexistuje. Já tvrdím, že existuje u nás, v naší pozemské sféře a i té nadzemské, a pokud neexistuje, tak neexistuje až u těch nejvyšších hierarchií, který už neznají vlastně pojem zla, dělají jenom dobro, včetně prostě té nejvyšší božské hierarchie, Otce, Syna, Ducha Svatého, když to řekneme křesťansky, tak stejně tak je to u těch teda cherubínů a serafů. Tam už jako nemůžeme jako hovořit o tom, že jako z toho úhlu pohledu, my se na to musíme dívat z našeho úhlu pohledu a u nás zkrátka existuje. A my si dneska ukážeme, že jsou určité věci, kdy nemůžeme říct, že něco ještě je jako nedostatkem té lásky, že to je jenom jako nedokonalé dobro. Protože my musíme znát, přátelé, celou tu pravdu. K tomu, co jsem říkal, že v té naší kultuře je nutné odhalit, jako k tomu mysterium smrti a mysterium zla, tak je nutné znát obě ty strany té mince. Není prostě možné jenom jako vidět o těch hezkých věcech. A znovu se nám to, já teď ten oblíbený pojem sluníčkáři, že jo, jako já nemám nic proti obecně sluníčkářům, v drtivé většině s nimi jsme taky. Ale jde o to, že sluní, prostě není to tež, dva, jak se to říká, že dva dělají to tež, není to to tež. Takže já si myslím, no, my bychom si podle mě měli jako celá společnost, nejenom my tady, ale měli bychom prostě znát obě ty věci. Ale jde o to zase, jakou formou a kdy jsou nám předkládány. Nám jsou dneska v té společnosti předkládány takovou formou, která toho člověka spíš jako přivádí k tomu, že mu jako říká, že to je vlastně normální. Že se nám to snaží jako tak nějak odsunout, jako aby to byl takový kolorit života. Že je to normální. A to už je něco, co se zrcadlí v té staré době, o které teďka budeme hovořit. Akorát je to právě jinak řečeno a na vyšší, v té vyšší formě. To znamená, že ta vyšší forma je lepší. V tomto případě je jenom víc právě luciferštější. Tedy znát to máme, jde o to, kdy to dá, kdy a jak to podávat. Kdy to má být v televizi, kdy to má být v jakém filmu a jak položený. Prostě dneska je to takovej guláš, že se v tom jako téměř skoro nikdo nevyzná, i my sami si musíme říct, že někdy v tom prostě plave, než nám to dojde, co a jak mělo být řečeno. Takže ten původ, přátelé, když začneme v tom zrcadlení od spodu, tak ten původ právě začíná i vlastně u vás v rodině, jsme o tom chvilku mluvili, začíná už v té staré Atlantidě. Tehdy to je prostě čas, kdy v té Atlantidě zasahuje ten Ahriman biblický, ten Satan. On zasáhl tehdy proto,
pravé, když se pokoušel o něco, to dotáhnout do konce už tehdy, ale on zasahuje pořád a neustále, protože obě ty mocnosti patří do kategorie, která i když padne, když jako prohraje, tak znovu to zkouší pořád dokola. My to tady jsme měli v té modlitbě, že vlastně oni jako znovu povstanou, já jsem se jim tam snažil vysvětlit, že nemají tu sílu, že už je to marnost. Ona to marnost je, ale pořád je to určitý nebezpečí a my to musíme znát proto, aby to vlastně vystoupilo z toho podvědomí, z toho podsmyslového světa nahoru. Protože když to, přátelé, toto, co já vám teďka budu tady vykládat, ty morbidnosti některé, když by nevystoupily nahoru, nejenom oni, ale i ty, které vidíme dneska v tom světě, o kterých nechci mluvit, těch máme všichni prostě takhle. Takže to není potřeba zdůrazňovat, ale my prostě musíme to z toho podsmyslového dostat jako do toho smyslového. A proč? Nejenom kvůli tomu tady a teď, ale právě kvůli té budoucnosti. Protože my se tomu můžeme tím, jako kdyby tím přesvětleným sluníčkářstvím vyhnout, kde budeme chtít vidět jenom to dobré. A samozřejmě se nám i může stát, nebo se nám pravděpodobně stane. Protože platí, že tak, jak myslíme, to přitahujeme. Já nikoho nenabádám, aby myslel na špatné věci a přitáhl to špatný. Ale my, když si neuvědomíme obě ty strany té mince, tak v tom životě to může proběhnout poměrně hladce. Stejně tak, jak v opačném směru moc dobře víte, že i nacističtí zločinci se dožívali mnohdy vysokého věku a třeba i ve zdraví. O tom jsme už tady taky hovořili často, proč to je. Takže to, co vidíte dneska dnešníma očima, není to celé, to nejsme právě u žádného duchovna. Ale my si musíme uvědomovat, že už i když tam ještě nejsme, takže musíme si už pomale, už teďka na té zemi uvědomovat, co bude, když budeme procházet právě tou branou smrti. Co bude v tom posmrtním životě, že tam ty cykly jsou taky velký. Byla o tom tady pětihodinová přednáška, jak to zhruba je. Tedy, když my to dneska neodhalíme teď a odtlačíme to, tak v té podsmyslové podobě to je. A projeví se to v době, kdy už nebudeme pevně spjatí právě s tím naším já, s tím vědomím, kdy nebude to vědomí pevné. A pak nás to nějakým způsobem, nechci říct, jako dostane, protože já nemím nikoho strašit. Právě nelze pokládat. Ale najde si to cesty, kdy nebudeme moc schopni v určitých fázích prostě toho posmrtného života, někdo by řekl, on stejně neví, co je, tak si to vymýšlí. Ale já vám teda dám příklad, kdo aspoň si uvědomuje, že existuje reinkarnace, tak ho to proto potom nějakým způsobem, nechci říct postihne, ale utvoří to jeho další život v té další inkarnaci. To je to podstatné si říct, to je druhý důvod, proč o tom dneska mluvíme. Že prostě musíme to z toho, co zůstalo, svázané díky určitému aktu, který vám popíšu, že se stalo u starých Aztéků, tak my to musíme vědět, a o tom možná teďka nevhodně trošku mluvím, jako ještě vlastně pořád na začátku, ale asi je dobrý si to zdůraznit, jaký je ten smysl, jako ten druhý smysl toho, proč o tom mluvíme. Tedy, jestliže ten Ahriman zpátky k tomu zasahoval už v té Atlantidě, to šlo k potopě, byla katastrofa, Atlantida ve stručné mluvě znamená, že se potopila z toho důvodu, že egoismus byl na takové úrovni, že lidské emoce, půdy a vášně dosáhly takového rozměru, že způsobili světovou katastrofu. I dneska, když vidíte určité, jsou to dílčí katastrofy, tak neříkám, že úplně všechny a en bloc a vždycky celoprůměrově, ale do určité fáze pořád způsobují lidé. Jak ti, co jsou zde na zemi, tak právě ti, kteří už na té zemi nejsou. To není jenom ti, co jsou právě zde, aby jsme si jako mysleli. Nesmírným způsobem na to působí právě ti, kteří už prošli tou branou smrti. Tedy ta Atlantida zanikla díky tomu obrovskému egoismu. Dlouho jsme o tom hovořili, nebudeme to opakovat. Ale musíme si říct, že jestliže ten Ahriman zasáhl v té Atlantidě, tak on potom zasahoval i dál. V podstatě, když ta Atlantida nějakým způsobem postupně se potápěla, tak dávno, velké časové cykly se odsud ti lidé dostávali na postupně vynořivší se kontinenty. Ať už to byly prostě části u nás kolem Evropy nebo kolem Evropy, Jižní nebo Severní Amerika, tak prostě dávno ti lidé chodili do těch dalších oblastí a přinášeli sebou různé kulty, různou kulturu. Tedy
Oni se o to pokoušeli a dělali určité věci, ale pozor, nejenom my dneska se zaměřujeme na to horší, ale oni tam byli spousta nádherných věcí a v kultury se nerozvíjeli, kdyby to nebylo v rovnováze, jako je to dneska, no, to se podotýká. Ale my se držíme té jedné věci a to je to, že já chci říct, že oni se potom vehementně tady v Evropě a hlavně v Asii pokoušeli sem zasít to, co se jim právě zde nepodařilo a podařilo se jim v té jižní nebo nevhodně řečeno spíš v té střední Americe. Oni tady prakticky, dá se říct, že neuspěli. A my se k tomu, nevím, jestli to říct hned, nebo se k tomu vrátit až za chvílku, no možná bych to mohl říct hned. Já to tady mám v poznámkách, že prakticky už od 10. a 12. století zakládali určitý mystérijní kulty, hlavně v Asii. A tyto mystérijní kulty kolem sebe prostě měly velmi vysoké osobnosti. Nebudu přesně říkat, kolik jich bylo, jaký byli, ale můžu říct, že mezi nimi byla jedna velmi vysoká temná osobnost jednoho kněžího, který takzvaně zasvětil toho, koho známe z historie, jakožto Čingis Khan. On, Rudolf Steiner, to popisuje tím způsobem, že ho zasvětil, že mu vlastně vysvětlil, jako když to řekneme tak nějak rychlosti po lopatě, že mu vysvětlil, že už nastal čas Božího soudu, že on je vlastně povolán k tomu, aby ten Boží soud na té zemi vykonal. Ve své podstatě nechci říct, jestli tomu jako uvěřil, nebo on musel být taky vysoký duch, jako teď neříkám, jestli vysoký jako tak či onak, aby jsme tomu rozuměli, ale prostě byl to má nějakým způsobem, který my to známe z historie, jako on jako sjednotil ty kmeny a v podstatě i někteří nevhodně podle mě to vysvětlují, že jako v tom vidí pozitivitu, ta pozitivita je v tom sjednocení, ale to, proč to dělali, to už tam prostě v těch, kteří ti naši být poměrně vysoce duchovní lidé třeba, nechci říct jako výtku, že to nevidí, ale zkrátka třeba se i neobeznámili s tím, jak to vysvětluje Steiner, tak on prostě fakt jako měl jako prvotní rozsévat na té zemi to zlo a vytvořit prostě atmosféru Božího soudu. A v podstatě se mu to i podařilo, protože z části se mu to podařilo, jelikož tam, kam přišli, opravdu jako to vypadalo pro ty lidi, kteří jako byli toho součástí, tak si opravdu mohli myslet, že nastává ten Boží soud, že už je to skoro ten konec světa, že je tady, protože to bylo něco strašného, jakým způsobem oni se šířili. Proč to tak bylo? Zase jsme u toho, co jsem říkal na začátku. Podstatná, ta nejdůležitější, to, co chtěli vštípit jako těm lidem, aby jim vštípili nechuť k tomu být na zemi. Aby jim prostě dali takové podmínky životní a ukázali jim takové jako zvěrstva, že ten člověk zkrátka už nebude mít chuť jako na té zemi nějakým způsobem dál se vyvíjet a už aby byl pryč a už to je prostě. To je právě skrytý u toho Lucifera, i u toho Ahrimana, kdy oni chtějí vlastně odtrhnout ty lidský já od toho pozemského vývoje a hledají k tomu lidsky nějakou cestu. Takže on prostě chtěl vštípit tohle z toho, že nadešel ten Boží soud a dělal proto všechno. Naštěstí byly tady u nás, v Evropě a v Asii, takové podmínky, že to nebylo možné, že on to nedokázal. Nedokázal zrealizovat. Částečně tam je takový i určitý zapeklitý, jako ne důvod, ale ta část toho vývoje, že vlastně v bitvě u Lehnice, oni aniž by byli poraženi, Mongolové, tak odtáhli. Steiner se k tomu zmiňuje, o tom dneska nechci jako dlouho hovořit, ale on tam dává ten, jako jenom nadnáší tam ten důvod ten, že to na jednu stranu bylo dobře, na druhou špatně, protože oni vlastně bez boje, oni jako prohráli, ale neprohráli fyzicky ten boj, oni se prostě obrátili a z nějakých nepochopitelných důvodů odešli. Mám dojem, že Karel Funk o tom někde píše, že to popisuje, proč to bylo, možná se k tomu někdo může vrátit, že tam prostě zasáhla určitá úroveň jako u nás, naší duchovnosti, která tomu pomohla.
K tomu teďka se nechci vracet, abych to neřekl třeba nějakým způsobem nepřesně, ale podstatné je, že Tane říká, že oni vlastně odešli a to fyzicky, dejme tomu, bylo dobře, že nás nezničili, ale zůstalo to právě někde viset. To, že oni fyzicky odejdou a nebojují, neznamená, že právě zde něco nezůstane zase v tým podsmyslovým světě. A týká se to toho, o čem dneska hovoříme z jiného pohledu. Mě to napadlo zmínit, aby jsme o tom věděli, že neznamená, že se třeba s někým neporvu, že někdy je lepší se porvat a prohrát. To není tento případ, aby jsme si rozuměli. To dávám teď jako obrazně jiný případ, že někdy je lepší podstoupit boj a prohrát, než aby boj nebyl podstoupen tím, že jako se pokorně jako ohnu, když nemám. A zůstane něco jako vyset, jako nedokončený vlastně v tom duchovním světě, už ho považujeme jako za eterický nebo astrální v tomto případě, tak obrazně si to jako můžeme říct. Tím nedávám důvod, že zase je potřeba se někdy je lepší se nervat, ale zase musíme poznat pomocí té naší osobnosti, kdy nemáme a kdy máme, že o tom to celé je i v té naší historii. Tak v případu je zkušenost. Ano. Taky jsme o tom tady hovořili, o té naší historii v některých jako úhlů pohledu, ale zase, ať se do toho nezaplítáme. Jenom chci říct, že i u nás se o to, nebo u nás v té Evropě, v té Asii hlavně, ten pokus byl velký. Ale někde se to téměř podařilo, přátelé. Chci říct téměř, že to bylo až tak na hraně, že se to podařilo, a to právě v té střední Americe. Musím se jenom maličko, kratičko ještě vrátit k té Atlantidě, aby jsme to pochopili, protože už v Atlantidě byl uctívaný takzvaný velký duch, obecně velký duch. A Steiner říká, že byl vyslovován tak nějak podobně nebo úplně stejně jako Tao. A my známe Tao právě z Číny. On se tam ale snaží vysvětlit to, že vlastně, já to řeknu teď trochu svými slovy, ten velký duch měl více článků, měl více, jak procházel ten obrovský dlouhý vývoj, protože se nejednalo o tisíce, sta tisíce let, ale o miliony let, tak jak procházel ten dlouhý vývoj, tak prostě to Tao se štěpilo, my jsme si to tak nějak řekli. Byly určité vývojové fáze, kdy bylo, já někteří říct, jestli někdo, lepší, někdy horší, no možná to můžeme tak říct, protože my to vidíme třeba i z naší doby, kdy ve Starém zákoně je náš Bůh ještě poměrně jako takový, jaký je, že je oko za oko, zub za zub, je tam hodně moc zla. Takže když řekneme dneska Bůh, tak jako když se na to díváme tak jako z hlediska třeba Janova evangelia, že Bůh je láska, tak už jsme dospěli do určité fáze. Ale to je, a to máme až v novém zákoně, ale Starý zákon se jak táhl dlouho v naší historii, tak do dneška se táhne, není vyřešený, to vidíme všude kolem. A nemusíme to teď říct nábožensky, ale v běžném životě to vidíme, že to tak je a že to právě máme všichni v sobě. Proto o tom mluvím, že vlastně i ten náš Bůh není jenom tím jako Bohem milosrdným a dobrým po všechny ty věky, aby jsme si rozuměli. A stejně tak to táhlo. Protože někdo, kdo má rád prostě čínskou kulturu lásky plnou, tak by se mohl naštvat, že jo? Mohl by se rozšířit, že taoismus prostě to je krásné. Jo? Takže proto to vysvětluji, že to není zase nic, že bych byl proti, mě to často je vytýkáno, že proti jako to vypadá, že proti někomu, to je vůbec ne. To je jenom jde o to, aby jsme to pochopili. A Rudolf Steiner to jako pojmenovává tak, že oni vlastně část toho ducha Tao zintelektualizovali. Prostě vložili mu určitý intelekt, ale to ještě neznamená, že to je vlastně to původní Tao jako takové. A jinými slovy, v té fázi, o které mluvíme v té Číně tehdy, to ještě byla taková jako dobrá odnož toho Tao. Ale mnohé jako horší ta odnož toho Tao, právě co se jim nepodařilo zde, tak se přemístila na západ do Ameriky. A na ten západ, do té Ameriky, ho nepřenesl nikdo jiný, než právě určitá ta atlantská rasa, my jsme ji tehdy pojmenovali jako praturánskou rasu, jsme mluvili o těch sedmi atlantských rasách, kdy
ti praturánci paradoxně se jako nacházeli někde uprostřed vývoje, obrovského dlouhého vývoje té Atlantidy. Ale to stačilo na to, aby do těch ostatních ráz tehdy atlantských už naočkovali prostě určitý hruzy. A sami i ty ostatní rasy částečně to potom přenesli k nám. Protože my moc dobře víme, že i v těch našich jako pohanských kulturách byla spousta zla. To znamená, nebylo to jenom jako někde ve střední Americe u Aztéků, jakožto jako říct, to není jako myšleno nějak tvrdě, ale vlastně degenerativních praturánců, že to vlastně je jako nějaká odnož, tak stejně tak to bylo i u nás, ale v mnohem menší míře a jinak. Si teď tady vlastně popíšeme, proč oni tam téměř zvítězili a jak to dělali. Takže ty praturánské rasy to rozšířili v té střední a potažmo v té jižní Americe, ale nešířili to jenom oni, oni to naočkovali i do těch jiných kultur, tehdy tam jako indiánských, takže v tom jako nebyli sami, ale v nich to pramení. Nebo jsou, nechci říct úplně pramení, to třeba nemusím být já sám přesně. Řekněme, že oni byli jedním z těch hlavních proudů, abych to řekl správně. A tam už trošku i zdegenerovali to samotné Tao. Toho velkého ducha prvotního, protože máme toho velkého ducha, pak máme jako kdyby to Tao. A oni ho trošku jako ještě převrátili a znělo to něco jako Taotl. Taotl je neříkám úplně možná přesný, ale je vlastně asi zřejmě nejpřesnější název toho, té části toho velkého ducha, toho Ta, jako kdyby toho hodně temného. A v podstatě to vidíme i v těch různých název těch božstev. Když se potom na to podíváte někdy, tak vidíte, že to Tao a Taotl, že se to tam prostě táhne jako červená nit všemi možnými těmi božstvy. My teď budeme mluvit jenom asi o, já nevím, dvou, třech, čtyřech těch božstev. I když těch božstev tam měli, no, říkalo se tisíc a víc, jako. Ale to už byly takové ty podbožstva, jo. To už bylo něco, co se tak nějak stromovitě rozvíjelo, jako od těch hlavních. My se dneska zkusíme podržet těch hlavních. A můžeme říci, že vlastně ten Taotl je takzvaně tou ahrimanskou verzí toho Tao původního. Je to ta zdegenerovaná verze, takzvaně ta ahrimanská. Ten Taotl je mocná bytost, která, ale pozor, nikdy nesestoupila do fyzické inkarnace. Nikdy nechodila ta bytost pozemským tělem. Je to zkrátka božstvo, který oni tak nějak věřili a které působilo ale jak. Působilo právě pomocí těch nástrojů na zemi, to znamená působilo skrze velké množství těch taotlových zasvěcenců, těch kněží, kteří k němu získávali to zasvěcení, které si za chvilku popíšeme, jakým způsobem jako dělali. A cílem toho, proč to dělali, to, co si za chvilku popíšeme, není zase nic jiného, než to, co už jsme zde nastínili. A abych to trošku ještě pozvedl na nějakou další úroveň, tak není to jenom to, že chtěli zbavit toho člověka, toho já, aby se opak někdo zmocnil, ale že to šlo až tak daleko, že chtěli vlastně založit jinou říši mimo zem, kde by té říši vlastně vládl ten Ahriman, Luciferem, to znamená svoji, jejich vlastní nějakou říši. A tam chtěli odtrhnout ty pozemské lidské duše, aby už neměli zájem se vyvíjet právě tady na té zemi, že ty duše někde musí být, že jo, kde prostě musí zůstat. Takže chtěli prostě vytvořit svoji vlastní nějakou, můžeme až téměř říct třeba planetu, kde by nějakým způsobem jako oni vládli. A šlo zkrátka o to na té zemi způsobit to zmechanizování a zatvrdnutí toho života. Oni chtěli, aby doslova do písmene ta země spustla. Protože když by ti lidi se neměli zájem inkarnovat na tu zem, jakožto duše nebo duch, tak co by se stalo? Ta země by dřív nebo později spustla. My dneska, trošku odbočka v dnešní době, je moderní říkat, že vlastně ta příroda ta by tady mohla být bez člověka. Že my jsme jako ti hrozní, kteří to všechno jako dělají blbě a ta příroda je ta dobrá, že jako kdyby my jsme tady nebyli, takže by to možná bylo pro tu přírodu lepší a takové nějaké řeči. Prosím vás, kdyby zde nebyl člověk, na té zemi žádná příroda by zde nebyla.
velmi důležité si říct. To je taky jedno z toho, i když toto zrovna třeba není tam patrně obsahem těch přednášek, o kterých tady se hodně dotýkám, těch Steinerových, tak je důležité si to říct, jelikož to nás právě trošku taky jako svádí k tomu falešnímu duchovnu. Příroda a člověk jsou neoddělitelní, stejně jako Bůh s přírodou je neoddělitelný a tak dále a tak dále. Říkali jsme si, že vlastně to, co je nejvyšší, se manifestuje v té hmotě, že vlastně toho Boha můžeme právě vnímat v tom, té hmotné přírodě. Když k tomu dospějeme, tak to tam najdeme. Takže cílem tady těchto taotlových, taotla samotného a taotlových zasvěcenců bylo odtrhnout člověka vyloženě od toho pozemského vývoje, nejenom tu jeho duši a toho ducha, ale prostě zničit de facto předčasně tu zemi jako takovou, aby i ta země, nejenom ten člověk, ale aby i ta země nemohla dosáhnout toho vývoje a nemohla ho dokončit. A oni museli nějakým způsobem ale získat to vědění, přátelé. To vědění nepadá samo. A jak jsme si řekli, můžeme k němu mít to láskyplnou cestou, anebo teda tou cestou hrůznou. A oni věděli, jakým způsobem dosáhnout té hrůzné cesty. To, co vám tady říkám, můžu říct dneska trošku, ne úplně, ale trochu s klidným svědomím, jelikož už by to dneska ani takhle úplně nešlo, jak to dělali oni. Dneska právě jsou jiné způsoby. Já se u toho usmívám, ale je to ironicky myšlené. Oni tehdy, zkrátka, aby získal nějaké vědění a nějaké zasvěcení, tak musel spáchat vraždu. Někdo, kdo by to vlastně si myslel, že by to třeba šlo takhle dneska, jak to dělali oni, tak já bych to možná radši řekl, že tehdy byl člověk na jiným stupni vývoje. A tehdy měl určitý způsobem ještě jakési automatické jasnozření. I v našem středověku lidi tady u nás měli poměrně vysoký stupeň jasnozření, když jim to připadalo normální a pro nás by to bylo něco jako neuvěřitelného, ale pro něho to bylo jako normální, že dokázal rozeznávat, jak jsme si tady říkali, některé rostliny, semena, aniž by viděl, co to je, tak už jenom způsobení z toho semene věděl, co to je za rostlinu a tak dál. To bylo určité přirozené jasnozření, které lidi ve středověku ještě tady měli. A v době před Kristem, konkrétně i tam, to jasnozření bylo ještě dál. Takže jestliže tehdy ten člověk tam spáchal tu vraždu, tak při ní měl, asi správně řečeno, úplně jiné ještě pocity, než by měl dnes. Dneska už jsou to zase jako jakési dozvuky a jiné pocity. Ale tehdy ten člověk díky tomu, že dokázal prožít prostě určitou věc, tak z ní dokázal i takzvaně nějak čerpat. A ti kněží, jelikož ten, kdo byl vysokým, taotlovým zasvěcencem, podobně jako třeba ten, kdo tehdy zasvěcoval toho Čingischána, i když už to bylo jako později. Tak tehdy, když to bylo dřív, tak ti kněží viděli ještě dál. Vlastně měli i přímý spojení s tím temným taotlem. A oni moc dobře věděli, jak to mají dělat postupně. Takže oni nedali tomu člověkovi, že tam ještě on by nebyl ještě tak uchopen tím zlem, tak mu nedali to vědění celý. Takže se to dělalo takovým způsobem, že zkrátka nechali ho spáchat jednu vraždu a řekli mu jenom něco. Jenom něco mu řekli jako navíc a něco on mohl prožít. Takže tam byl určitý dvojí způsob, že něco prožíval díky tomu, že ten člověk byl jako kdyby dál v jistých hledech, tak prožíval sám a něco mu jako prozradili ti kněží, kteří jako ho k tomu vedli. A dělali to postupně tak, že vlastně při každé další té vraždě mu zase řekli něco navíc. Oni ho postupně vlastně vtahovali do toho, že on získával sám určité podvědomí a určité zasvěcení a něco mu dávali oni a šlo to prostě postupně do obludných rozměrů, takže někteří, kteří samozřejmě oni vytipovávali, možná zbytečně daleko, ale tady jo, mezi sebou vytipovávali, jak je to v celé historii lidstva, ty talentované. Měli nějakou hierarchii mezi sebou, jako to bylo samozřejmě běžně všude. Ale není tady důležité si říkat nějaký, jaký měli oni tedy hierarchie, je důležité si říct, proč to dělali a jakým šli směrem. S každou vlastně tou další rituální vraždou, teda ta vražda opravdu musela být rituální, to nešlo jenom o to, někoho zabít.
to šlo o to někoho zabít, ale jak? Protože když docházelo určitým způsobu jako toho usmrcení, tak právě díky tomu způsobu mohlo dojít k tomu, že mu bylo otevřeno něco dalšího. A dělali to tím způsobem, že vyrvali, vyřízli z té oběti žaludek. To je teďka jako trošku vypadá nová informace třeba pro někoho, nebo informace mylná, protože všichni víme a je doloženo, a není to žádný výmysl, že docházelo k vytrhnutí srdce. A jak je teda možný, že teď tady hovořím o tom žaludku? Já o tom hovořím, protože jsem se toto opravdu dozvěděl teda i sám, poprvé u Rudolfa Steinera. A bylo mě to, jak to říct, zajímalo mě to, proč on takhle hovoří. A paradoxně, on tam nedává k tomu jako vysvětlení. To je dobře. Protože my to vysvětlení musíme hledat i sami, nějakým způsobem. A jestliže my víme, že teda opravdu docházelo k tomu rituálu srdečnímu, tak jsem si začal klást teda ty důvody, proč by to mohl být ten žaludek. A já jsem ty důvody našel tam. Od čeho začít? Možná od takového toho lidového. Už takhle se přece mezi náma říká, nemám na to žaludek. Pomeňte si, kolikrát jste to možná slyšeli. Možná už to dneska není tak časté, ale u nás jako na vesnici nebo tak. To říkávala moje babička a jiní, já na to nemám žaludek, to já nechci ani slyšet. Jo? To nestrávím. Já to jasně, já to nestrávím, nebo něco. Málo kdy někdo říkal, na to já nemám srdce. To už slyšíte až dneska. Ale takový to starý nemám na to žaludek, no obrací se mě z toho žaludek, se říkal, jo, když člověk něco slyšel. Tak to bylo první, co mě tak nějak napadlo, no, jako, jak chci říct, jako rozumově, ale mu to jaksi přišlo, že to mohlo něco být. A dál jsem zpozoroval jako ve svém životě, že lidé, kteří často měli problémy se žaludkem, měli i problém se svou vůlí. Že někdy se stalo, že třeba člověk, který měl srdeční choroby nebo něco, on byl sice unavený, on byl brzo unavený nebo měl nějaký potíže, ale měl jakousi takovou jako i viditelnou vůli, byť už třeba nedokázal to, co jindy v životě nebo tak, ale jakože měl jako poměrně třeba dost silnou vůli na to, jak na tom byl špatně třeba. Do dneška mám v rodině jednoho člověka, který je v poměrně velmi vysokém věku a to, co zvládá v tom věku, je neuvěřitelné a má problémy se srdcem dlouhý leta. Takže si sám to vidím jako v rodině, i na jiných právě jsem to viděl, jako poměr toho těch žaludečních problémů a toho srdce. Prostě u toho žaludku jsem viděl na těch lidech, že jak si prostě oni to třeba překousli, když byli silný osobnosti, tak překousne se i ten žaludek, že ne. Ale bavíme se jako obecně, jako o průměru. Takže často jsem pozoroval, že kdo měl žaludeční problémy, že už na první pohled bylo vidět, že nemá moc tu vůli, že je jaksi zlomený. A to byla druhá věc, která mě jako tak nějak z toho našeho, jako ještě to, té současnosti k tomu jako přivedla. A pak je možné, že se třeba toho dotýká, nevím, jestli to je v antroposofii, nebo to je třeba i v duchovních příčinách nemocí, že jako ta vůle s tím žaludkem je nějakým způsobem spojená a ten cíl vlastně spíš spojený s tím srdcem. Teďka mě jako napadá. Takže já jsem v tom ty, jako ty důvody viděl i takové jakési psychologické, filozofické, ale bádal jsem a hledal jsem. Hledal jsem, kde by bylo možné se nějakým způsobem s tím stotožnit fyzicky. Že by na to mohl být i nějaký doklad. A našel jsem. Našel jsem to konkrétně v knize od nějakého Clark, nevím to jméno předtím. Nějaký Američan, tuším to bylo, mám to zde poznačeno, jmenoval se příjmením Clark. Tak on to trošku zmapoval a hledal sám a já jsem potom i díky těm jeho informacím z té jeho knihy, kde vlastně jsem se taky dozvěděl o těch přednáškách Steinerových, předtehdy jsem vůbec nevěděl, že nějaké takové přednášky byly, takže jsem to našel tady v té knize. A potom jedna dobrá duše, která bohužel tady s náma dneska není, protože onemocněla a nemohla se účastnit, tak ty přednášky mě přeložila
Já bych potom, jestli to bude předmětem záznamu, tak bych pod video nebo nějak ty přednášky tam umístil na ně odkaz. Takže kdokoliv bude chtít si ty originální přednášky jako může přečíst, protože tam jsou ještě mnohem další souvislosti, než o nich hovořím tady já. No, takže já jsem jako hledal, jestli bych někde našel něco o tom, že by mohli jako i fyzicky by byly nějaký důkazy, že by mohli jako trhat ten žaludek. A zjistil jsem, že se opravdu našel. A konkrétně zde je třeba, nevím, jestli to uvidíte, a to potom třeba navíc do toho videa, zde je jedna soška, která je právě vzácná tím, že se i datuje někde kolem roku 100 našeho letopočtu, že je poměrně stará, protože většinu těch sošek jsou už třeba byly nalezeny později. Jo, a to datování, už jsme si řekli, že ta metoda... radiokarbonová metoda, že třeba nemusí být úplně přesná, takže nemá cenu jako úzkostní délky jet na nějakých letech, ale tato opravdu soška, kde je teda ukázáno, že má díru ne nahoře, ale že ji má v žaludku, ta byla kolem, je datována tou metodou někdy kolem toho roku 100, takže i kdyby to bylo o něco dřív, nebo o něco později, tak je to poměrně staré. A najdete i další. Třeba otočím, tady ta soška, kde je vyloženě vidět, že to má díru jako na žaludku. To je paradoxně soška, to je nějaká oboustranná soška, kde to je vlastně předek a zadní část. A tady vidíte to srdce, otevřený, jako otevřená ta hruď jako k tomu srdci. A tady vidíte jako tu díru do toho žaludku. Takže tím chci říct, že jako i fyzicky jsem nakonec dohledal, že nějak, ne, že všechno se úplně zničilo, že nějaké záznamy byly. Já tady ještě teda nemám jednu sošku, která se ukazovala jako ksalotl, kde dokonce byla soška, já jsem to měl zjít, prostě v tom zběhu jsem nestihl všechno, kde je soška, kde jsou ty díry vlastně obě. Že je tam díra jak na srdci, tak je tam díra i na tom žaludku. A když to zkoumali tu sošku, tak ona byla poměrně přesná v tom, že se tam ukazovalo i úhlí, jakým způsobem ta vlastně ta díra v tom člověku byla jako udělaná, že oni se možná, tam to někdo zdůvodňoval, že oni se vlastně pomocí tomu srdci nedostávali přímo, protože by měli problém se dostat přes hruď, ale že se dostávali jako trošku ze spodu a vlastně i proto to tak bylo, že ta díra k tomu srdci měla šikminu v té sošce, kdežto ta díra u toho žaludku byla přímá. Steiner, když se k tomu vrátím, to popisoval tak, že on vlastně ten rituál tam psal přímo, on, dá se to vidět i z těch dochovaných, jako i pokud šlo o srdce, tak se to dá vidět z těch rytín nebo z těch sošek, že oni toho člověka vlastně přivázali k nějakému katafalku, což byl takový oblý kámen, a docílili toho, že vlastně i fyzicky jako vytlačili ty vnitřnosti, ten žaludek nahoru. A ten kněz, který byl zasvěcený, věděl, jak to má dělat, měl prostě teoretickou přípravu, tak už i pravděpodobně na poprvé to zvládal. Takže ten člověk, když tam byl prohnutý, tak měl to vytlačený nahoru, tak on dokázal prakticky jedním řezem se jako k tomu žaludku dostat. Takže to jako kdyby poměrně bylo třeba jako rychle. Navíc ty lidi byli omámení teda, když už se o tom bavíme, když jako byl ten rituál, takže třeba jako nechci snižovat něco takového. Tam nešlo v této fázi až jako od toho člověka, u něho šlo taky, si vysvětlíme proč. Ale jenom to chci jako trošičku aspoň tu morbidnost strašlivou jako zmírnit tím, že oni většinou, nevím, jestli to bylo pokaždé, ale většinou jako chodili prostě pod silnýma dávkama, jako to měli jako tehdy ty rostliny zpracovávat, takže tam prostě to mohlo být třeba všelijak. Jsem rád, že jsme to tak nějak, tady technicky, on si člověk trochu uleví, že jsme to jako mohli jako popsat ten rituál, protože on samozřejmě byl strašlivý a tam šlo opravdu o to, aby ten člověk, jako on, ten, co to dělal, něco toho dokázal prožít. Ale my si musíme říct, že mezi těmi lidmi, by ten člověk třeba byl omámený, byl určitý vztah. My totiž mluvíme jako kdyby o oběti. Samotného napadlo, byla to vůbec oběť toho člověka, co tam byl. A jelikož je mě trošku známo, ne, že bych byl
ale jsou. Mě trošku, mě spíš zajímá ten sever, k tomu se ještě vrátíme, té Ameriky. Ale když aspoň trošku jsem se k tomu jihu chtěl dostat, tak jsem tam kolikrát našel poznámky, že když třeba i Španělé, když někoho osvobodili občas, nebo jiné ty indiánské etnika tam, tak oni se setkali s tím, že ti, kteří byli už jako připraveni, že tam půjdou, jako se stanou těmi oběti, trvali na to, že tou obětí chtějí být. Že oni byli v takovém rozpoložení, a nejenom, že by byli pod nějakýma látkama, ale oni už delší dobu předtím vlastně k tomu byli jako připravováni. A oni to chápali jako poslání. To je neuvěřitelné, přátelé, ale v tom je, to je ta morbidnost a toho Tahotla, nebo prostě těch jeho sluhů luciferských a ahrimanských, že oni to měli dokonale vymyšlené, téměř. Že ono by se totiž řeklo, když oni měli se dostat jako do těch luciferských sfér a vytvořit třeba případně i nějakou novou říši, potažmo planetu, tak jak by se tam jako dostali obojí? Protože smysl byl, aby ten člověk přece, který bude mít, ti lidi, kteří to všichni pozorovali, aby získali odpor k tomu pozemskému vývoji, to už jsme si řekli, ten sám člověk, aby neměl zájem na nějakým prostě tady normálním vývoji, a teď nemusíme mluvit o nějakým dobru a lásce, ale prostě na normálním vývoji neměl zájem, on odsud chtěl zmizet. Takže jeho úkolem bylo to, že on, když byl jako už mimo a neměl chuť jako jít zpátky na tu zem, tak on paradoxně potom pomáhal do toho svého světa i tomu, kdo vraždil, tomu knězi. On měl vlastně v určité fázi za úkol toho kněze vytáhnout potom sem zpátky, protože on tu oběť neprožil. On se vyžíval jako, jak to říct, jiným způsobem zlá, když to dělal. Ne v tím způsobu jako obětní. On taky musel se nějak tam dostat. Jako. Takže to bylo provázané tak, že ten obrazně říkáme člověk jako měl za úkol dostat toho kněze, ty vrahy měl dostat potom k sobě. Taková tam byla provázanost. Takže já bych až úplně nehovořil o oběti, i když samozřejmě v mnoha obrovských, si řekneme ty čísla, jaký to byly, tam byly i oběti, že? Byli tam zajatci, kteří byli nenávistní k té kultuře třeba, která jim to zrovna prováděla, takže buď je museli zlomit k tomu, aby on jako získal, že tam jde dobrovolně, anebo prostě třeba nezlomili a fakt to třeba byla oběť, takže pozor, byly to i oběti. Já jenom, abych to asi, při tom hovoru se k tomu někdy sám dostávám, možná se omlouvám, člověk měl být přesnější. Měl jsem to hned říct na začátku, že někteří byli a někteří nebyli oběti. Zkrátka ne všichni. Tím jsme si popsali nejenom ten fyzický mechanismus, jak to dělali, co asi tak nějak jako bylo tím smyslem, ale i ten mechanismus mezi těmi dvěma. Protože ten mechanismus jako kdyby byl mezi těmi dvěma a určitě i oni měli mezi sebou různé ty stupně a ty obřady byly různého charakteru. Někdy šlo o to vysoké zasvěcení tohohle způsobu, to temný, a někdy šlo jako o to hromadné ničení. Protože třeba zde mám poznámku, že v roce 1487, teda 1487 došlo k obnově, já nevím, jak tu obnovu chápat, jestli to prostě nějak jako i fyzicky třeba dali dohromady a se to snažili dál vyvíjet, ale k obnově té velké pyramidy v Tenochtitlánu. A tam údajně při těch slavnostech podobným způsobem sprovodili ze světa 80 tisíc lidí. Někdo říkal, že to snad ani nebylo možné jako stihnout. Jenomže ty slavnosti jako právě nemůžeme chápat, takže je dělali jeden den nebo tři dny, ale ty slavnosti se táhly třeba, já nevím, několik týdnů. Jo, takže tento údaj se někteří snažili zpochybnit, že by ani nebyl možný, já ho vůbec nespochybňuji, normálně to možné bylo. A to z toho důvodu, že na jiných místech, když jsem se díval na ty jiné jejich obřady, tak bylo naprosto běžné, že to byly tisíce až desetitisíce lidí během pár dnů. Jo, takže oni jako kdyby na to nějakým způsobem ten mechanismus šílený měli. A já teďka si uvědomuji, že jsem ještě neřekl něco k tomu žaludku a k tomu srdci, než bych to chtěl opakovat, ale jenom vývojově. Také mě tak nějakým způsobem došlo, že to mělo etapy. V
Protože my právě máme co zaznamenané? My máme zaznamenanou tu dobu po Kristu. My máme zaznamenanou tu dobu, kdy prostě ti konfiskátoři šílení, kteří tam přišli, mimo jiné nebyli moc lepší než ti kněží, mnozí z nich. To je taky dochováno. Tak prostě tehdy ti Španělé něco zaznamenali ti španělští misionáři nebo jiní misionáři, kteří tam přicházeli, ale to bylo až právě kolem toho roku 1500. Jo, takže my se bavíme o rituálu žaludků, když jsem o něm mluvil, tak ten datujeme ještě v době vlastně dávno před Kolumbovské, prakticky před Kristem, před rokem 0. Tedy je možné, to já jsem si takhle i vysvětloval, že nejenom těm lidovým věcem, které jsem tady popsal, ale že mohlo i v určité fázi být třeba upřednostněn ten žaludek, kdy zbavovali té lidi té vůle. Ale pak bylo další vývoj toho lidstva, že jo, i z hlediska jejich, tak pak už jim připadlo důležité zbavovat je srdce, toho citu a prostě té cesty a už jsme u té čtvrté oblasti srdeční, té kristovské právě. Takže tam mohl být i jako kdyby a rádobě logický vývoj, jestli mě rozumíte. Že to mohlo být jako předělené a pozor, mohlo se to i překrývat v nějakých dobách. Jo, to není tak, že jsme si zkrát říkali, že se mávne nějakým proutkem a jenom všechno jinak. To jsou prostě období, jak ve vývoji kultur a ras, které se překrývají, tak i ve vývoji zvyků, že jo, to známe z naší doby. Tedy vůbec bych se tomu jako nebránil, tomu, že ten Steiner toto popsal. Naopak to považuji nejenom za logické, ale prostě i jako z hlediska těch rčení, i té vývojové části toho lidstva, že to tak klidně mohlo být. A přišel bych k těm božským. Jenom bych se zeptal, nemám hodinky, máte někdo hodinky, kolik je hodin? Po čtvrté. Tak kdy ještě chvilku zůstal u těch božstev a pak bychom si kolem té čtvrté teda udělali tu pauzu. Ty božstva se potom nějakým způsobem dál členila, že jo? Nebyl jenom ten hlavní ten tátl, ale vznikaly určité božstva, které měly každý to božstvo zase nějaký úkol. My to božstvo mnohdy z té naší historie, když si otevřete nějaký ty knihy, já mám třeba dvě knihy o Májích, kde jsou teda bohové Májů popsaní, a o těch Aztécích nemám úplně všechno, ale poměrně jsem se snažil jako postupně taky k tomu něco dohledat. Tedy, když se podíváme z historického pohledu, a když otevřete tu Wikipedii, tak nemyslíme si, že je tam popsaný ten Bůh jeden jako a priori špatný, že právě musel být špatný po celou dobu toho vývoje. Jak jsme mluvili o tom našem Bohu jako takové, mluvili jsme o tom Tau, o tom hlavním, původním, o tom velkým duchovi, který byl v Atlantidě ještě jakožto zpočátku všeobecně dobrý Bůh. Z něho se pak ten Taotl jako vyčlenil, jako to Tao se začalo členit na toho Taotla. Tak stejně tak potom můžeme vidět, že i fyzicky to máme jako v té historii dochované, když teď opomíním celkový význam, že tam máme toho Quetzalcoatla, známe ho. To je prakticky nejznámější tady u nás jako aztécký bůh, jako Quetzalcoatl, jako peřený had. V podstatě New Age ho zprofanovali tím způsobem, že je to pomalé láskyplný bůh. Jo, že to prostě jako fakt. I dneska pomale dělají zájezdy a skoro vzývají Quetzalcoatla, vůbec si neuvědomují celou tu podstatu. Já ho nechci jako odsoudit jako celkově, ale zrovna u něho nepřevažovali přímo ty dobré vlastnosti po většinu té doby. Tam už to máme právě v tom názvu, to Quetzalcoatl, ten Oatl, ten Taotl tam je. A vedle něho byl ještě druhý bůh, který se jmenoval Tecatlipoc. Rudolf Steiner označuje toho Tecatlipoca právě jako dvojitě, že v podstatě to byl svým způsobem po určitou dobu ještě takzvaně dobrý bůh. A že ten Quetzalcoatl byl postavený proti němu. Že byli protivníci, což bylo normální v těch božstvech, že jo? Nejenom u nich tam někde v té střední Jižní Americe, ale i u nás to známe jako z mytologií jiných, že byl prostě některý bůh od lepší, některý horší, některý víc přinášel zkázu, některý míň. Takže tady byli oni postaveni, tak říkajíc, proti sobě. On tam říká, Rudolf Steiner, že vlastně ten Tecatlipoca byl zpřízněný s Jehovou. Byť byl z nižší hierarchie. Ale že tam byla jako určitá zpřízněnost, protože měli k sobě, neříkám, jestli já to přesně nevím, jestli v jaké fázi vývoje nebo celkově, ale měli
Byla tam zkrátka jistá zpřízněnost, takže on toho teca Lipoku nepovažoval úplně za a priori toho nejhoršího. Ale když se podíváte do té historie jako sepsané, tak samozřejmě tam byly období, kdy jako on nebyl zrovna jako dobrým jako takovým. A ten Quetzalcoatl, tam je taková zvláštnost u toho, že on byl, tam je říká, že on byl spjatý s Merkurem. S planetou Merkur. A my právě o planetě Merkur víme, že ta má vztah určitý léčitelský. Proto ten Quetzalcoatl někdy byl vnímán jakožto třeba i uzdravující, že prostě mohl mít určité s tím léčením pozitivním jako dobrý vztah, ale stejně tak dokázal využít opaku toho léčitelství, to znamená mohl přivodit smrt. Jo, takže tam je dvojaký jako význam, tam na to upozorňoval a mě tam hlavně zaujalo to, že my o tom víme, nebo víme z těch zápisů, že ti Aztékové sledovali hlavně Venuši, jako pohybově, pohyb Venuši. A že z Venuši právě Venuše je, přestože to je láskyplná planeta, tak vždycky má ty svoje protivníky a proto je ta Venuše i sídlem luciferských duchů. A jestliže ten Quetzalcoatl s ním byl zpřízněný, tak mě tam napadlo krásné přirovnání, teď tomu třeba nebudete rozumět všichni, ale my víme, že jistým způsobem při vývoji došlo k zaměnění Merkuru právě a Venuše. Že fyzicky to, co my považujeme jako za Merkur, je ve starých dobách duchovně Venuše a naopak. A tady jsem vlastně, to je, vypadá jako objev, já to nechci jako objev nějak jako říct antroposofický, ale tady jsem našel takový malý důkaz, že oni vlastně, i když byli spojeni ten Quetzalcoatl s Merkurem, tak duchovně to bylo spojení s Venuší. Takže oni sledovali právě její pohyb. To, co oni tehdy chápali jako Venuši, zkrátka je pro nás Merkur. To vypadá strašně zapeklitě, já jsem tady o tom jednou dlouho hovořil, dá se k tomu zapeklitému dojít, jenom to tady dávám jako takový malý příměr, že jsem to tam trošku našel. A když tyhle ti dva bohové byli hlavní po dlouhou vývojovou dobu a oni se potom prolínali i do jiných těch kultur, to najdete i u Máji. I když u Máji se zase ten Quetzalcoatl jmenuje jinak a tam se jmenuje Kukulca. To mě velmi zaujalo, ještě malá odbočka, protože vlastně Májové dřív nebyli tak morbidní. Oni právě taky to nic zlížíme, jako já nevím, ke komu, ale oni potom všecky, nebo ne všecky, ale ty hlavní kulty převzali. Jenomže ty hlavní kulty jim tam právě očkovali Aztékové při těch válkách, které oni mezi sebou měli. Oni byli převážně zemědělci dlouhou dobu. A oni jim tam toho Quetzalcoatla prostě jako božstvo přinesli. A oni ho jenom nazvali jinak a nazvali ho Kukulca. Ale ty obřady a ty morbidnosti pak potom pokračovaly u Májů, stejně jako byly u Toltéků a u všech jiných. Toltékové, jak jsou nám dneska v New Age, znovu opakují představování, tak byli obyčejní hrdlořezové. Praví Toltékové byli ti pratoltékové, kteří byli vysocí duchovní v té Atlantidě. A to, co potom přišlo, tak jakožto Toltékové k nám, to už je v podstatě ta zdegenerovaná část. I když jim tomu zase pomohli ti praturáci, jo, ale to jenom na doplnění. Tak chci říct, že já myslím, že nebudu zabíhat dál do těch božstev, protože oni měli různé fáze a v té historii, když se do toho podíváte i na tu obyčejnou Wikipedii, tak tam najdete, že byl prostě modrý, hůcí, pochtlý a černý a prostě všelijaký, že byly jako různý jako ty stupně. Já bych o tom moc nemluvil, o tomto, že se do toho zbytečně zapleteme. Kdo bude fanšmek, tak chce si to hledat, tak si to hledá. Ale já chci říct úplně jinou, tu nejdůležitější věc, že v těch dobách, kdy to upadalo úplně do nejhorších, nejstrašnějších temnot, které si nedovedeme ani představit. Ty obřady, to, co jsem vám tady popsal, to byly jenom jedny z nich. To ještě řeknu, tam třeba dělali takové věci, že tam bylo božstvo, které třeba známe i z našich pohanských zase dob, ale my jsme to tady slavili třeba úplně jinak, ale tam se to slavilo takovým způsobem, že při oslavách toho jara, když přicházel jako rádoby ten nový život, tak ty obětiny nebyly ty, že by trhali třeba ten žaludek nebo srdce,
ale svíkli člověka z kůže. A ten kněz si tu kůži potom oblékl a chodil v ní jako na oslavu, že prostě má na sobě něco nového. Vedle toho probíhaly ty jejich bujaré oslavy, barevné, krásné, někdo chtěl vidět v konci Akáša, tak určitě do toho čase nalévnete. No ale k tomu měli tady tyhle ty šílenosti a ve velkým. Měli boha deště, který nechci říkat ani to jméno, i když ho znám, ho ani nechci vyslovit. Prostě měli boha deště, který, aby ten, když potřebovali ten déšť, tak pochytali malé děti a mučili ty malé děti, ty jejich slzy, měli přivodit ten déšť. Takže abyste jenom byli v obraze, že nejenom ten žaludek a jiné věci, já se vám tady snažím vysvětlit, že zlo existuje. Kdo mě chce tvrdit, a dával jsem to i v jednom článku, kdy jsem popisoval, jestli zlo je nebo není, a že to teda není jenom ten nedostatek lásky, tak vám prostě s plnou odpovědností tvrdím, že právě na malých dětech poznáte, že existuje. Protože to jsou ještě bytosti, kterým ještě nesestoupilo jejich já právě ani. Tady nejde o to je něčeho zbavovat, protože oni ještě ani úplně nemají. Tady je to prax prosté, nic jiného než vyžívání se ve zlu. Takže tohle z toho běžně a plastek odebrázu. A ne v malém. Jo, takže tím už se do toho dostanu, ale proč jsem to zase řekl? Mně to tak nějak přišlo, já jsem to tady neměl v těch poznámkách, ale že to zkrátka už bylo v takovém stavu, že hrozilo to, že lidský vývoj nebude moc pokračovat. Protože ty věci se postupně právě přenášely k nám, ti lidi nemusí sem přijet. To je v tom duchovním světě. Proto ty pohanské kultury některé naše to dělali taky. I u nás najdete obětiny, třeba u Vikingů. Přitom Vikingové nebyli jenom válečníci, to bylo z velké části velmi jako duchovní národ a mimo jiné jedni z prvních, kteří pochopili Kristův infus. Ale v nějaké své starší době a v nějaké vývojové fázi jiní pohané měli jsme taky obětiny. Naštěstí ne takhle, protože sem to právě neproniklo. Ale pokud tam by se tomu neudělala přítrž, tak by to postupně proniklo sem. A nebo by se dokonce stalo, ale to nebudu předbíhat, to vám řeknu za chvilku, by ani ne, jiným způsobem by se dostal, ne tak, jak to popisuju teď. Zkrátka, v té době se děje určitá velmi a nesmírně důležitá událost, že se rodí takzvaně do těla nejvyšší černý má, ale taky nejvyšší bílý. Když to řeknu obrazně, no to třeba nemusíme úplně považovat za nejvyššího bílého mága, protože pak přišli jiní. Tehdy, abych to řekl správně, proto vývojový období. Všechno nasvědčovalo k tomu, že ten černý mák bude schopen dát lidstvu takovej úder právě v tom našem pátým poatlantském období, že nebudeme schopni dalšího vývoje. Zkrátka to byl člověk, který prošel už tolika těma obřadama, měl za sebou obrovské množství krutostí nepředstavitelného rázu všech možných typů obřadů. Teď vám neřeknu, jestli a kolik on měl třeba inkarnaci. Protože k tomu oddělení, aby ho vytáhli na tu druhou planetu, jsme si neřekli, kdy má dojít. Že jo? Protože to není dnešní přednáška, to se týká jiné sféry. Zkrátka, nějakou dobu i tí mágové mohli při tím vývoji dlouhodobě už od té Atlantidy procházeli těma inkarnacema jako všichni ostatní. Museli ho být. Ano, a museli se propracovat té morbidnosti, to znamená nejenom v těch, během těch inkarnací, ale potom té finální části v tom fyzickém těle. Takže on se dostal až do takové úrovně, že měl nepředstavitelnou moc, ale opravdu jako nepředstavitelnou. Takovou psychickou moc, že to, co vidíme dneska, jako v dnešní době, že má někdo moc, ať už světskou, nebo i takovou, že má, jako, že fakt jako to z něho jde, to je slabý odvar. A tomu musel být učiněna přítrž. Protože vlastně už to, že jsem mluvil, že třeba některé ty božstva byly rádo by třeba dobrý po nějakou dobu, už to taky předcházelo tomu, že to vzdorovalo tomu černému mágovi. Tedy já jsem mluvil jako kdyby o těch špatnostech, ale už nějakou dobu právě ty božstva toho Tecatlipoky a jejich odnože už vytvářely protiváhu k tomu, aby se stejně aby se stejně mohl zrodit vlastně ten bílý mák. Tak, jak byla připravována ta cesta tomu černému, tak musela být připravována cesta tomu bílému. Takže ti Aztékové, pro Boha, prosím vás, neměli jenom ty morbidnosti, oni měli třeba i dobrý obřady, k
které se zase prolínaly prostě v těch vývojových fázích mě, a to znamená, nebudíme soudci, že je všechno jenom špatně. Ale bohužel převažovala ta temná část. Tedy není bez zajímavost, že toto, o čem teďka hovořím, že přicházeli do těla tito lidé, protože když jsem mluvil o těch předtím, tak to byly božstva, které se nikdy neinkarnovaly. Kdežto tímhle ctí už se inkarnoval. To byl ten rozdíl. Vlastně na většinu těch lidí působili jenom ten duch, jenom prostě ty božstva. Ale tady už šlo o inkarnaci fyzickou, která se právě je zajímavostí, že Rudolf Steiner říká, to mě na tom velmi překvapilo, ale až vlastně ani potom nepřekvapilo, že se odehrála někdy kolem roku 1. Že vlastně ten bílý mák, že se zrodil někdy kolem roku 1. Jako protiváha tomu černému. A byl připravován na to, chtěl to být veliký válečný mezi námi. Byl připravován na to, aby se mohl tomu černému mágovi postavit. Protože ve stejném období, teď nevím kde, přesně v jakým, ale dejme tomu průměrně, ve stejném období se narodil ten černý mák. A on tam popisuje, Rudolf Steiner jenom stručně, ale že vlastně v roku 30, kdy oni byli dospělí, došlo k prudkému boji mezi nima, mezi tím černým a tím bílým mágem. A že tomu bílému mágovi se podařilo toho černého mága zničit. Zničit spočívá tak, že právě v době, kdy visel na Golgotě na kříži Ježíš Kristus, tak v té době visel na kříži nejvyšší černý mák, který do té doby chodil po zemi. To má obrovský význam, jelikož kdyby se to nepodařilo tomu bílému mágovi, tak by ani samotné mysterium na Golgotě nemuselo mít třeba takový průběh a nemuselo mít hlavně potom takový vývoj. Tím, že se tomu bílému mágovi podařilo ukřižovat toho černého mága, tak dosáhl nejenom toho, že ho zabil fyzicky, ale on na tom kříži takzvaně spoutal i jeho duši. To je ten rozdíl. Když se někdo, toto tam není v té přednášce, to je jenom moje úvaha, když se někdo obětuje nebo je obětován neprávem, tak prochází tou branou smrti a překonávají díky tomu dobru a té lásce tak, že ta duše není spoutaná a zničená. Ale když je někdo temný a je zlej a je zabitý v právu, tak na tom kříži v tomto případě bylo možné, aby byla spoutaná ta jeho duše. To znamená, on znehybnil všechno, co, že on představoval veškerý ty zla, které byly před ním. Tak on tímto to zlo bylo vlastně umrtvený, jako znehybněný. A mohlo dojít k tomu, že ten vývoj se v tom temným slova smyslu zastavil. To neznamená, že to všechno přestalo. Ale to, co my vidíme právě v těch kolumbovských dobách a z toho, co je zaznamenané, to je už jenom, prosím vás, slabý odvar toho, co se dělo právě předtím, aby jsme si rozuměli. Takže nějakou dobu to ještě pokračovalo, nějakou dobu to fungovalo, přišlo se k těm rituálům srdce a podobně. Ale už to nebylo jako v takové síle, jako kdyby lidského vývoje, jestli se rozumíme. Už to v podstatě degradovalo, postupně a postupně to degradovalo. Není ani bez zajímavosti, to je taky říct si někdy ty zajímavosti, není špatný, že vlastně, když oni čekali toho, ten příchod, protože ten Quetzalcoatl se neustále vracel v těch jejich jako mytologiích, pořád se vracel. Dokonce mám pocit, že se, to neřeknu blbě, jestli měli po 52 letech, nebo že jako nakonec měli takhle krátký cyklus. No a že zrovna to vyšlo, tady to mám někde, nevím, jestli tu dobu tady mám, oni tomu říkali rok, píše se to C, akapio, acapio. Zase tam máme trošku jako ty slovíčka, tak v tom C akatlu se měl vrátit ten Quetzalcoatl. A přesně to vyšlo prej, že přišel Cortés. Proto tam byla určitá mezifáze, kdy oni možná, kdyby byli schopni se skonzolidovat, taky by to tam nějak dopadlo podobně, ale asi by to, ten průběh byl jiný, ne? Takže se to Cortésovi podařilo za dva roky. Mimo jiné, tu
už taky není až tak známý. Nikdy by se mu to nepodařilo tomu Cortézovi, kdyby za sebou neměl tisíce indiánských válečníků, kteří šli proti těm Aztékům z nenávistí, protože ti Aztékové, to se dočtete normálně v historii, to, tam byla trojdohoda nějakých jako oblastí, kde oni vládli krutě, oni vlastně všechny porobili, tam byla říše zlá. Takže ti, co byli porobení a nebyli, měli jiné náboženství, měli jiný kulty, tak ti je nesnášeli. Bylo logické, že když někdo šel proti ním, tak oni se k němu přidali. A při rozhodující bitvě, já teď přesně nevím, jako když to dobil ten Teton Chytlán, tak jich bylo, mám pocit, že desítky tisíc, kteří stáli na straně toho Cortéze. Takže to nebylo jenom těch 500 jako Španělů s 16 dělama, nebo kolik těch děl měli, ale stály za něma hordy těch nepřátelských indiánů. Vlastně Cortés měl, si pojal za manželku indiánku, to jméno mě teď vypadlo, ale ta se bez kurychle měla nějaký talent, což nebývalo běžný, se naučila španělský, dělala mu tlumočníka, v podstatě vedla některé jeho bitvy, protože znala taktiku a všechno možný. Nakonec zemřela na Neštovice, poměrně mladá, po pár letech. Takže tam jako za vším hledejím ženu. I tady jako u Cortéze to byl velmi silný článek, ta indiánka. A jiní, říkám, i tam tisíce a tisíce jeho pomocníků. Tak to je jenom taková odbočka na dohladění, že i ten proces potom byl nějaký, ale vyplývá zase z náboženství. Oni čekali Quetzalcoatla a teď si položíme na otázku, jestli je nějaká část toho Quetzalcoatla, protože jak jsme si řekli, vývojově Quetzalcoatl dlouho to bylo, jestli nějaká část třeba nad tím Cortézem taky třeba nestála nakonec, že se to proroctví třeba trefilo. Bylo to teďka jako, berte jenom takový výstřelek, ale může na tom něco být. No a kdo byl ten bílej mák? Rudolf Steiner mu dává jméno. Já budu opatrný na to, jako ne z hlediska, jestli já bych to zpochybňoval, ale protože právě, když se na to podíváme historicky, tak to jméno moc jako nenalezáme. A on tvrdí, že se to vyslovovalo nějak podobně jako Vítsli Pucli. Vítsli Pucli. Takový Pucle, tam jako zní, ale to je Vítsli Pucli, se to píše. A tady ten Vítsli Pucli, když se budete pak dívat do té historie, tak jak jsem hledal ty sošky, já jsem to prosím vám nemohl nikde najít. Prostě jako skoro nikde nebyl. Tak jsem si říkal, no tak jako, co by zatím mohlo být. A potom někteří říkali, že je to zase jiné jméno pro nějaké božstvo, které my jsme třeba vyslovovali zase jinak, jo, nebo něco takového. Takže já to říkám hlavně z toho důvodu, že aby to řečeno bylo, ale že to třeba nemusí být až tak podstatné v tomto případě. Jelikož ty jména těch bohů i u nás, těch mytologií, jak přecházejí z jeden na druhého, jo, že prostě jak mi nazývá, i toho samotného Krista my nazýváme Kristus až právě od té čtvrté řecko-římské kultury. Ale předtím ho ty kultury před náma, když on se stupoval k zemi, nazývali jinak. Samotného Krista. Když to byl, že jo, původně Vishvakarna u Praindů a u Prakaršanů, to byl Ahura Mazda. A že my jsme ho nazvali Kristem. Tak stejně tak, já nechci se tady úplně jako do detailu nad těmi názvy těch různých božstev, ale u toho Vítsli Puclího jsem teda nenašel skoro nic. A ta trošku paradox strana byla, že Karel Máj vydal nějakou knihu Profesor Vítsli Puclí. Já vůbec nevím, co v té knize je, ale jenom tak z popisku, co jsem si tam nějak strojově přeložil, tak to je spíš tak nějak asi v jeho případě jako zvláštní, ale taková nějaká, ne k tomuto, jako stav, že to je jakási, že Vítsli Puclí to jméno existuje, nakonec jsem našel, že i v nějakých našich, jako v našem středověku to kdesi jako vyskytováno bylo, ne, že ne úplně, ale chci říct, že to méně časté. V normálních oficiálních zápiscích o božstev jako těch Aztéků to nenajdete, spíš tam najdete Hůjci Pochtlího. Hůjci Pochtlí. A někdo říkal, že to jako může být jeho odvozenina, ale protože on byl dost teda, jako to byl bůh války, takže byl jako krutej bůh války. Když to u toho Vítsli Puclího, to musel být obrovský válečník samozřejmě taky, ale jinýho charakteru. Takže možná tam mezi nějaká spojitost třeba mohla být, anebo to je zase chápáno vývojovým obdobím,
Já bych se tím nechtěl jako moc pítvat. Já bych vám chtěl jenom jako ukázat tu podstatu toho, co se stalo. A jaký to mělo důvod. Tedy možná, kolik je těch hodin? 54. Ještě bych teda chvilečku, mám tady takový zajímavý poznámky jako ke konci, než se pak dostaneme k té druhé části. Já už jsem teda hovořil, tady to mám o té podsmyslové oblasti. Vlastně když toto se stalo, teď se vracím k tomu, co jsem říkal na začátku, tak on ho sice zabil, spoutal i tu duši, ale to neznamená, že úplně, protože i vidíme v té dekadenci, byť to bylo v dekadenci, ještě pořád v řádech tisíců, řekli jsme si v roce 1400 kolik si, ještě 80 tisíc lidí na pyramidě provodili během slavností. Takže se to dlouhou dobu táhlo. Táhne se to až do dneška, já mám tam takové malé případy, jako v čem se to táhne. Tak to zůstalo v té podsmyslové oblasti. Pořád se to málo vrací. Pokud to nebude uchopený a nebude proti tomu bojovaný, tak se to jednou může vrátit stejně tak jako bumerang zpátky, to znamená, ty síly znovu ožijí. Najdou si entity k tomu, aby mohly být použity. A on třeba tam říkal Steiner takovou zajímavost, to mě teda zaujalo, že v dobách Kublai Chána, to jsme teda počiní s chánovi, že jo? Takže Kublai Chán ještě patřil k lidem, kteří už nebyli taky právě tak jako zasvěcený určitýma kněžíma, jakož to třeba u toho Čingis Chána, který ho zasvětil ten temný kněží, tak u toho Kublai Chána už to byl zase slabý odvar. Ale v době, kdy Marco Polo přijel jako na dvůr ke Kublai Chánu, tak de facto právě ten Kublai Chán dal Marco Polovi podnět k tomu, že sepsal knihu, to řeknu dobře, Mirabilia Mundi, která ohromila tehdy blíž Evropu, já to přesně neznám, tak tam o tom píše, že to spoustu lidí nadchlo, ta kniha. A v té knize se mimo jiné hovoří právě o té západní zemi a o tom skvétajícím ostrově, bohatství a všeho. A že Krištofa Kolumba vlastně, ta kniha, díky tomu Markovi Polovi, který byl inspirovaný tím Kublai Chánem, tak stejně tak inspiroval Krištofa Kolumba, ten samotný Marco Polo, tou knihou. A díky tomu, neříkám, že by se to nestalo zase někdy později a jinak, ale je díky tomu to byl jeden z impulzů ke znovu objevení Ameriky, znovu zdůrazňují znovu objevení. Protože stejně tak byly už informace o tom, že Amerika dávno byla objevena Vikingama, církev o tom věděla. Jenom měla zájem na tom, aby se určitých politických geopolitických důvodů něco udělalo, tak vlastně v těch Vikingích se nesmělo mluvit. Krištof Kolumbus byl jako oficiální první objevitel. Ale já tím jako chci dát poukaz na to, že on byl teda inspirovaný nejenom tím Markem Polem a tím Kublai Chánem, ale byl inspirovaný tím, že vlastně se vědělo, že ti Vikingové to objevili. Kolumbus jel najisto, jediný, co nevěděl a co byl obrovský stres, jestli to přežijí, kdy tam dopluví a podobně. Ale že to existuje, ten ostrov, jako, neboli ta Amerika, když už ještě nenazývali tehdy jako Amerikou, tak to se vědělo. A poslední věc před tou přestávkou, jak to proniká dneska do té dnešní společnosti. Nejdřív řeknu ten nejmarkantnější příklad, který všichni úplně znáte. Víme o tom, že proběhla druhá světová válka a období před ní, které bylo, to znamená nejenom nacismus, ale i bolševismus. A všichni víme o té genocidě, která se odehrála, jak o té, co se odehrála v koncentračních táborech, tak o té, co dělali bolševici. Gulagu. A pokud se na to podíváte, nejenom historicky, ale právě trošku z toho duchovního pohledu, což je to, co musí do té naší společnosti postupně pronikat. Jestliže to budeme brát jenom materialisticky, tak to pro nás budou jenom ty čísla, jak bych stali, budeme mít tu hrůzu, ale nakonec si na ní nějak zvykneme, protože nám podsunou jiným způsobem jinak. Ale my si musíme všimnout, o co šlo v těch koncentrákách. Tam prosím vás nešlo jenom o to, někoho zabít. Samozřejmě. Hlavní podstata bylo ho zabít tehdy, když už právě bude zničený ten člověk. Když už ta jeho osobnost už nebude tou osobností, kterou byl.
pokud toto si uvědomíte, tak já jsem tam automaticky viděl z hlediska svýho vledu to přirovnání k té době těch starých Aztéků. Byť to dělali tehdy jinak a jiným způsobem, tak jejich hlavní myšlenkou, samozřejmě obětiny byly, a to byly jenom těla, pro ně podstatné bylo to, co se dělo v těch procesech, které jsem tady popsal. A stejným způsobem bylo důležitý pro ty nacisty, pro ty pohlaváry, pro ty nejtemnější z temných, aby oni se dostali do toho zla takovým způsobem, i když to třeba nemuseli právě dělat vědomě. Ale to je to, co já o tom právě hovořím, že když to nebylo tehdy pojmenováno za celých těch, kolik to bylo, že jo, 1945, že jo, nám končí druhá světová válka, když to do té doby nebylo jako pojmenováno, tak právě to vyplynulo v tom podsmyslovém světě, uchopilo to ty lidi, uchopilo je to zlo. Abych to dokončil. Takže já tady vidím to zrcadlo tak jasně, že prostě tam nešlo jenom o to někoho zabít, ale zničit ho prostě takovým způsobem, že on už bude na smrt prostě zničený. Že nebude mít žádný zájem na tom mít lásku ke světu. To jenom nejvyšší, prostě z nejvyšších dokázali tohle překlenat v těch koncentrácích. Ty nejvyšší duchové samozřejmě i tomu to dokázali čelit. A to je právě taky to, ta záchrana toho lidstva mimo jiné. Ale většina šla už prostě naprosto zničená, úplně totálně, a i těm samotným nacistům šlo právě o to je zabít v době, kdy byli jako na tom zlé. A úplně stejně to dělali v těch gulagách. Tam šlo o to taky tak, prostě těm bolševikům. A nejenom těm bolševikům, ale když se podíváte k Rudým Khmerům do Kambodže, někdy se na to mrkněte, co oni tam prostě dělali s těma lidma. A to šlo, prosím vás, ne v řádech jako stovek nebo tisíců, ale v milionech. Milionech, přátelé, šlo o tom. V té Kambodži a všude jinde. Takže já vám chci říct, že to prostě vystalo znovu. A i když to dneska nevypadá, tak i v mírových dobách, jestli mám to tam zazvučit, i v mírových dobách to vystává. Když se podíváte dneska do Číny, co dělají s lidma, nějaký braní orgánů, jako to není žádná pohádka, kterou se snažili tady nějakou dobu někdo jako zpochybnit. To je prostě realita. A co tam se prostě děje s lidma, byť jsou to jako kdyby jejich nepřátelé. Ale oni už se snaží, dokonce jsem slyšel takové řeči, že oni už pochopili, že tím dává splácejí dluh té velké Číně za to, že ji škodili. Takže vlastně to pomale dávají dobrovolně ty orgány a podobně keci s prominutím. Takže proč to říkám o té Číně? Já jsem tady mluvil o tom, že vlastně ta pramongolská rasa, která ještě byla vznikla v době Atlantidy, paradoxně nedosáhla svého vrcholu. A že ona toho vrcholu podle starých už teosofů, o tom nemluvil jenom Rudolf Steiner, to říkali už staří teosofové, že ona teprve vrcholu paradoxně dosáhne. A ona ho dosahuje jak z hlediska té fyzické moci, protože vidíme, jak dneska stouplo ta Asie i jiný části, tak ho dosáhne i duchovně. Ale bohužel duchovně ho dosahuje těma nejčernějšíma způsobama. Protože když se do té Číny podíváte, tak tam vidíte, že je jedno, jestli to je křesťan nebo muslim nebo kdo to je. Prostě je to nepřítel Číny, je to nějaký věřící, oni jsou čistě ateisti. Tam je ten Ahriman, že? Ahriman nesnáší, jsme si řekli, to duchovní. Takže proto oni jsou ateističtí, protože jsou pod vlivem toho Ahrimana. Oni toho Ahrimana přetáhli z té střední Ameriky sem. Proto se to dál vyvíjí prostě v této kultuře. A musí se to nějakým způsobem řešit. Jelikož když budeme všechno schovávat jenom za ten blahobyt a za to, že potřebujeme mít ten technický rozvoj, proti kterému nikdo z nás není jako dogmatický, tak neznamená, že budeme před některýma věcma zavírat oči. A stejně tak, jak jsme to viděli tady v této oblasti, tak to dělají ti islámisté, že jo, tady ty morbidní věci a jiní. To znamená, neházejme to zase jenom na někoho. Chci říct, že do té společnosti to obecně proniká a že se nám to nějakým způsobem jako vrací a jsme de facto, já jsem na to upozorňoval už před 5 lety, v jisté fázi vývoje, kdy stojíme před okamžikem, proč to dneska je, když to tam teda vystává podsmyslově. A to je tam z toho důvodu, že tyto síly se snaží zabránit právě, protože vždycky může postat hodně to dobrý, a oni se snaží zabránit tomu, aby, jsem to několikrát říkal, aby ten druhý příchod Kristův, ten duchovní, nemohl být realizován. Rudolf Steiner řekl, že od 30. let bude hodně lidí schopno něčeho takového, aby to prožili, aby to, co Pavel Udavašku zažil tehdy, tak aby v nové, jiné formě a v různých typech forem lidi mohli prožívat. Tak tyto všechny věci, že když se podíváme na ten nejvyšší duchovní důvod, jsou dány k tomu, aby
tohle právě lidi se k tomu nepropracovali, aby jim to nebylo umožněno, aby to bylo co nejméně lidí, nejlépe nikdo. Proto nás zahaluje dneska ta doba, ta materialistická, že to není jenom skrz to, že chceme si třeba žít dobře, kdo by nechtěl žít normálně, že jo? Ale k tomu je právě navalený všechny tady tyhle morbidnosti. A společně s tím pohodlným životem, proti znova říkám, nejsem proti tomu, abych měl ten splachovací záchodek, vždycky jako nadneseně, ten pravý důvod nejvyšší duchovní je tento. A ten, k tomu se právě nepřipojuje jenom ten Lucifer a Ahriman, ale přichází k tomu asurský mocnosti, což je ještě jako nad nimi, z hlediska pohledu lásky a dobra jako pod nimi, ale jako nad nimi, že oni jim vládnou. A tyto mocnosti mají za úkol toho člověka úplně roztrhat, aby už na té zemi vlastně taky ztratil tu možnost jako toho vývoje. A my, pokud nepochopíme ty základní vlastnosti toho Lucifera, toho Ahrimana, tak nebudeme schopni se sami posunout v tom vývoji. Já prostě musím vědět, že ho mám v sobě, že tyto vlastnosti, že to zlo není nic jiného než ty špatné vlastnosti, pokud jsme třeba v těch mílových dobách. Stokrát jsme si to tady říkali, že při každodenním normálním životě pozoruju, že všechny ty věci nedobré v sobě mám a musím se je učit zpracovávat. Ale když je pojmenuji, když je budu zpracovávat, tak potom jsem schopen odhalit i to horší, co je ještě nad něma. Protože jinak se k tomu horšímu právě nedostanu. A to vystoupí v tom podsmyslovém světě potom zhmotněný v něčem jiným. Neříkám, že v nás nebo ve mně, jako obecně v lidech, kteří se o něco zajímají, ale vystupu jako takový. No a asi bych, tady se to dá ještě stáhnout na řecko-římskou dobu, tady mám poznámky, on ten Steiner, který přednášce o tom mluví, jak se ten Ahriman snažil řecko-římské a v Řecku jako zvítězit, tam se mu to vůbec nepodařilo, tam byl úplně neúspěšný u Řeků. Vlastně u Řeků jim chtěl vnuknout takový ty falešný představy toho snílkoství. Ale Řekové, jak ho porazili, že to Lucifera, oni byli snílkové, oni měli umění, všecko, to je plný Řecko. Jenomže oni co udělali, našli takzvaně radost ze života. A to je to, co ten, to je to, co my bychom právě měli mít, přestože o těchto věcech budeme vědět. To je to, co toho Lucifera toho nesnáší stejně jako toho já. Radost ze života, jako to je pro něho něco hroznýho. Takže oni, když byť byli umělečtí, byli snílkoští, ale propojili to s radostí ze života, tak ho odstřihli. A to prostě v Řecku se tomu nepodařilo. Ve starém Řecku prostě vystoupila ta krása. Ti řečtí bohové, my jsme říkali, že jsou to ti atlantští bohové vlastně původní, tak ti tam většinou vystoupili v těch lepších formách, jestli si rozumíme. Ne v těch morbidních právě, jako v té, u těch Aztéků. Tam vystoupili v těch morbidních formách. Když jde někdo dobrou cestou, tak tam ty božstva vystoupili úplně jinak. A u těch Římanů to dělali, tam zase zasahoval Ahriman. A jak to dělal? No, chtěl udělat zmechanizovanou římskou říši. Všecko muselo být prostě na povel zmechanizovaný, utrzelý ve hmotě, tam na to šel tímto způsobem. A Říman byl teda, on teda z toho má jít ven. Řekl by se to podařilo jako jednoduše, radost ze života, ale Říman. A teď si představte, co udělala jako římský duch. To má to teda asi fakt jako, nechtěl jsem to rozebírat, ale to musím asi říct. Tady vidíme, že i to, co rádo by vypadá blbě, může být někdy přínosem. Že oni vypěstovali egoismus, ale přetavili ten egoismus ne úplně jako včelí lidský zlo, ale vytvořili pojem, to někde zní latinsky, já jsem to zapomněl, takzvaně česky řečeno římského občana. Že oni jako vštípli těm lidem, že prostě já jsem římský jako občan jako, jo, to je něco. A bujel v těch lidech poměrně hodně, v těch Římanech, a vidíme to do dneška, ty přednesený zákony dneska, jak to u nás je a všecko, jako má to svoje temné stránky, ale pozitivní bylo to, že co šlo proti tomu Ahrimanovi, že ten egoismus, byť je jako kdyby ještě sobecký, že to ještě není přetavený v ty dobré vlastnosti, tak co to je? To je něco, co mu se může vyvíjet jenom na zemi. To je paradox egoismu. Až prostě to všichni poznáme, že tam už prostě ten egoismus tak lehce vyvíjet nejde. Tam si přednášíme to, co jsme se na té zemi naučili. Ale vývoj jako takové, to znamená to, čeho dosáhneme, ten je možný jenom na zemi. To platí i z pozitivních pohledů. To víme ve vztahu třeba ke Kristu. Když k němu získáme vztah správný, tak si ho můžeme vypěstovat hlavně na zemi. Tam už si neseme jenom to, co jsme tady jako kdyby si vštípili ve vědomí. A stejně tak je to i paradoxně opačně, že egoismus k
Který jsme si vypracovali, tam přeneseme, ale už ho tam nemůžeme tolik rozvíjet. Ten si právě musíme vypracovat na té zemi. To dělali i ti zlouni největší. Takže když ten Říman byl v úzkých, on byl úplně v úzkých v té době, tam byla taková mašinérie toho Říma, že to nešlo čelit. Tak on to paradoxně přetavil, vytvořil ten egoistický pojem toho římského občana, ale pozor, to ego, byť špatný, se může vyvíjet jenom na zemi. Takže Ahriman neměl šanci odvádět ty duše ven, aby tam byly války, území zabrání, taky poroby, všechno možné, ale rozhodně to nemělo ten charakter jako u těch Aztéků, to už jsme si tady pár věcí řekli, nechci to znovu opakovat. Tak vidíte ten rozdíl. Zde prostě neuspěli. Jo? Tak proto se i říká, že když někdo zkrátka hod není dokonalý a někdo ještě někam nedospěl, tak nikdy nikoho nemůžeme soudit. Dokonce můžou lidi přicházet i třeba spolu jako význam. Že hod se ta duše zavázala, že pro ten vývoj toho okolí, ať už třeba úzkýho nebo širokýho okolí nebo i oblasti, na sebe vezme třeba ne moc jako příjemný úděl. Aby vůbec mohla pomoct k tomu, aby jiní lidi něco pochopili. A takhle si můžeme vysvětlit ten pojem toho římského občana, toho egoisty, že sice to teda bujelo k egoismu, ale byla to forma, jak se neoddat tomu, že ztratím chuť k zemskému vývoji, aby jsme si rozuměli. Milovali tu zem, protože to svoje žití, to požitkářství, protože byli egoisti. Ale byli ochráněni před tím, aby je pochopila ta temná síla, jako u těch Aztéků. Takže asi tak. Jestli k tomu máte nějaký dotazy, tak buď teď, nebo po přestávce. Já mám si takovou krátkou poznámku, která ve mně se objevila, když jste hovořil o tom, o těch koncentračních táborech a nacismu a tak dále, že chtěli lidem mít naději a chuť do života, což tedy samozřejmě tím obrovským učením hádem a tak dále, jako podařilo, ale představte si, tam se zrodilo Emmanuel Frankl, byl jedním z těch vězněných a představte si, že on posunul ve svém poznání právě v tom koncentračním táboře, když před ním stál nacista, který ho chtěl jako zastřelit, protože on pomáhal těm vězním, což jaksi bylo trestné, tak on v tom okamžiku, kdy cítil, že může ztratit svůj život, si uvědomil, že on je pánem svého vědomí, ten Emmanuel Frankl. Zpracoval to potom v celé své psychologii, jo, což je úžasná logoterapie jako léčení, ale ne slovem, ale smyslem. A představte si, že se to těm nacistům nepodařilo, že tam se zrodilo a on posunul psychologii z Freuda dál a potom... Jestli jste postřelali, já jsem o tom mluvil, že právě ti nejvyšší to dokázali, že se jim to jako nezlomili je ani tam, v čem morbidních podmínkách, ti nejvyšší duchové. Zrovna u toho Frankla je to dobrá poznámka. On už když on šel dobrovolně vlastně do toho koncentračního tábora prakticky. Protože on stál před okamžikem, on byl v tom svým oboru dobrý v té psychologii ještě v dobách míru relativně. A on měl možnost odejít jako do Spojených států amerických a zachránit se, ale musel zde nechat rodiče. A on stál před okamžikem, kdy nechám tady rodiče a nějak to dopadne s něma, nevěděl si ještě třeba tehdy jak, anebo prostě zůstanu s něma a budu se snažit nějak jim pomoct. A on obětoval svou kariéru, toho paradoxně to vypadá, že obětu, on fakt obětoval, ale on právě díky tomu v tom koncentračním táboře, on studoval tu psychologii těch vězňů a on, to jsme teď třeba v jiné části té přednášky, je to taky dobré si říct, že on přišel na to, v jakém momentě ten člověk jako je zlomený a kdy už ví, že on umře, že, nebo že ho vyberou právě, to je to, co navazuje na tu mou řeč, že kdy ho vyberou, že už teda jde na smrt, budou vidět, že je zlomený. Oni to moc dobře poznali, ti temní. A stejně tak ten Frankl poznal na těch svých spoluvězních, u koho už to přijde. A on se vlastně snažil odhalit takzvaně smysl života. Třeba zrovna Emil Páleš o tom měl pořád právě na tom svým svobodným vysílači v té Ariadně Níti.
že on zjišťoval a poznal v těch nejhorších podmínkách, kdo měl ten pravý smysl života. A to nešlo si ten smysl života namluvit. To byla už tak kritická situace, že tam si člověk nemohl namluvit, že měl smyslem života třeba pro mě jsou děti, když to nebyla pravda. Jo, že pro koho opravdu byly ty děti smyslem toho života, tak neříkejme, že pokaždé, ale stávalo se, že to přežilo. Protože fakt jako cítil, že musím to přežít kvůli někomu, kdo byl ještě venku takzvaný. Kdo si to jenom namluvil, ale ten smysl života pravý to nebyl, tak tomu to vlastně nepomohlo. Ale musel najít ten smysl života jinde. A když ho našel jinde, tak nějak vlastně to v něm vystalo v těch hrozných podmínkách, že to třeba zrovna u něho nejsou ty děti, ale je to třeba, já nechci říct záliba, to bych to dehonestoval, ale nějaká třeba vnější věc, když on to našel v něčem, tak taky se stávalo, zdůrazním znovu, ne jako pravidlem, ale častěji, že to dokázal přežít, než ti, kdo ten smysl života jako ztratili, kdo už jako byl zlomený natolik, tak dřív nebo později, zase z velké většiny, se stalo, že on to nedokázal přežít, protože byl vybraný těma temnejma. Jako psycholog okamžitě poznal, že ten člověk a on vlastně tu, ztratil. Tu svou psychologii, tu logoterapii vypracoval tam a potom v ní pokračoval, když přežil ten koncentrační tábor, tak v ní potom pokračoval a stál se fenoménem jako v tom svém oboru stejně. Takže byť to jako kdyby obětoval na začátku, tak to vlastně pomocí tohoto naopak vypracoval. On vlastně koncentrační tábor, kde přišel o svoji diplomovou práci, kterou zaprobudil. To už já takové detaily neznám, no, jako je to možné. Jsem se o to zajímal. Jestli máte něco třeba k těm Aztékům nebo něčemu, tam je spousta věcí, které já jsem třeba neřekl, že v té oblasti, čím víc to šlo na jich, tak to tak nebylo právě hrozný. A můžeme to vidět i z té historie jako historické, z té psané, jak to třeba bylo u Inků. Že Inkové taky to měli, ale úplně v jiné podobě, ne v takovýchhle hrozných věcech, že tam taky byly obětiny, ale i ti Inkové třeba v první fázi neměli vůbec lidský, ale dávali jenom květiny jako obětiny, tak jak u nás třeba některý těm pohanským božstvům a tak, nebo zvířata později, je dřív jenom květiny, pak zvířata. To je možná taky dobré říct, i ty zvířata dneska, když se obětují hromadně, a nebo jednotlivě veřejně, tak je v tom dozvuk černé magie. To když vidíte, že třeba některé kultury, celý stáda, anebo třeba i jednu krávu zatáhnou a teď se všichni dívají s dětskama, jak prostě ona, jak tam jako, teda, jak to z ní teče ta krev, tak to je ještě dekadentní zbytek, znovu zdůrazňuji, dekadentní zbytek, ale pořád to tam můžete cítit. A kdyby tomuhle se otevřeli znovu brány, tak by to zase z toho podsmyslového světa vystoupilo v jiných a horších podobách. Je to nesmí zde vůbec být. Že tohle tady někdo v Evropě zkouší jako dělat nějaké takové věci. Tomu musí být okamžitá dána přítrž, a ne, že budu říkat, že to je něčí kultura. Mě prostě nezajímá. A jelikož právě oni neznají ty duchovní podstaty těch souvislostí, dneska ti politici, protože duchovnost jako taková vymizela z těchto sfér, tak proto oni to vlastně, to je ta falešná pseudodemokracie. To je jako ta korektnost politická, všechny tady ty obludné pojmy, které dneska známe, že oni nechají vyplout na povrch v rámci jakési kultury jako a něčeho, něco takového. Takže my jako, jak to říct teďka, aby to nevypadalo, aby to neřekl, že mě někdo chytí za slovo. Ne vyšší, ale kultura, která si uvědomuje už právě určité souvislosti, ať už historické nebo vývojové, nemůže tohle to přijmout jako veřejný. To já považuji jako za úplně stejný, když někdo bere třeba narkotika nebo něco a podporuje se to skoro politicky, když se dělá, že se proti tomu bojuje a podobně. Jo, tak to jsou jako určité věci, mě i osobně se stává, že mě právě jako někteří napadají různě. Tomu čelím jako zatím, ale i za to, co já vlastně říkám, právě vůči třeba těm určitým duchovním směrům a podobně, tak to jste se divili, co mě třeba někteří píšou. A není to, že bych se jich jako bál, já tady možná mohu takový jeden příklad uvést. Někteří mi vyčítali, že třeba pod videem nemám jako diskuzi. Že tam jako nemůžete si psát jako ty svoje názory. A já to tam nemám z toho důvodu, že já bych jako mohl, já si občas píšu s lidma, nebo občas často, ne, to každý o mě ví, ale abych sledoval tolik diskuzí a odpovídal každému jednotlivému člověkovi,
Tak někdo řekne, ale to není potřeba, to by tam mělo být, ať si každý udělá názor. Ale já si to nemyslím z jednoho prostého důvodu. Protože si představte, že obrovský procento lidí dneska je takzvaně na vážkách, že přesně neví. A v momentě, kdy on je, prostě ten člověk, jak si plave, je na vážkách a podívá se na nějaký video a teď neřešme, jestli je jako špatný nebo dobrý. On může být i třeba jako špatný. A teď tam někdo jako někoho zachraňuje zase, jo. Takže to se mi taky nelíbí. Ale chci říct, že tím, že někdo je na vážkách, řekne se nějaká podstatná věc a teď to tam někdo jako rádoby hrozně rozumově vám vysvětlí, že jste úplně na palici. Tak spousta lidí dneska vlastně se tím přestane zabývat, protože neví. Přestane si tím, je tam rež úplná v tom názoru nějakým, ale on je v podobné fázi vývoje a on se přestane zabývat. Takže já si myslím, že tyto diskuze patří jinam. Prostě mají být, ale ať si o nich píšou ti lidé v nějakých diskuzních fórech a něčím, co jako třeba má nějaký zaměření podobný, ale ne tak, že člověk nemá čas se bránit nebo tam dávat adekvátní důvody, když máte prostě 50 videí a je tam u každého 150 jako názorů. Takže z toho důvodu já jsem to tam nedal. Já vám tady ten jeden jako ohlas přečtu, jako je hodně jako zajímavý. Jo, takže anonym, samozřejmě podotýkám, mě napsal třeba, jo. Pan Zouhar, už ze zjevů vypadá jako Lucifer, já. Míchá hrušky s jabkama, jakož křesťanství a indiánství. Budíš teda, pomlčka, že tohle ještě je mě odpuštěno, jako budíš. Ale kategoricky se vyhradil vůči trojici Buddha, Osho a Tole, kde je snad pojmenoval luciferiánstvím. No co to je? To má ze své hlavy nebo z hlavy pana Steinera? A pak to pokračuje nějakýma jako takovýma ostřejšíma jako osobníma těma, to už bych nečetl, spíš jde o to jako pointu toho příběhu. A, takže tady jako to vidíte, že to vypadá velmi jako sofistikovaně, protože je samozřejmě faktem, že já jsem se vůči Osho a Tole právě vyhradil. Protože ne, že bych je soudil ty lidi, ale tak, jak oni pojímají ten pojem toho přítomného okamžiku a to, ten egoismus a to rozpouštění toho ega, tak proti tomu já jsem se vyhradil, ale nikdy jsem se nevyhradil proti Budhovi. Takže tady to, proč na to, proč se to dá ten příklad? Je spousta lásky plných buddhistů. Teď si to tam, oni si podívají na nějaké takovéhle věci, co já tam říkám v tom videu. A teď najednou to vypadá podle nějakého jako velmi rozumově, že jsem se vyhradil, když proti Osho a Tole a i právě proti Budhovi. Přitom to tak vůbec není. Senelou prostě moje nějaké úvahy dohromady se Steinerem, kde on se sám ptá, jestli to je teda z mé hlavy nebo z jeho. A tím pádem to hrozně vypadá, že takovou věcí se jako vůbec nemáme zabývat. A když máte jako reagovat na takovýhle jako invektivy u každého druhého nějakého jako diskuze, tak zkrátka si myslím, že nejsem zde nominován k tomu, abych proseděl 20 hodin u počítače a reagoval jako na každou věc. Takže možná je dobře, že jste to slyšeli, že jsme si to řekli, proto já nemám jako ohlasy jako veřejný úzký videí, ta diskuze tam prostě stopla. A směřuje to k tomu, k čemu? Ať si každý zkrátka udělá názor, ať hledá, ať se snaží, ať to není jenom nějakýma výštěkama, jako někde na internetu, jak to bývá, dneska už diskuze se jako téměř smrskli do takové pozice, že už řeknete jenom pomale tři slova nebo kolikrát dvě, a k ničemu to nevede, nikdo se jako k ničemu nedopracuje. Jo. Pak jsou tam třeba takové věci, kdy třeba jsou urážky vůči Steinerovi vymyšlení, které se nikdy nestaly, kde ho spojují s nějakýma morbidníma organizacemi a podobně. Jo. Tak když to bylo někde jinde, ne u mých videí, tak jsem na to ještě reagoval, že jsem sám na to jako se snažil jako odepsat. Když to bylo u mých vlastních, tak jsem to musel stopnout. To jsem odbočil. Něco k těm, třeba k té Jižní Americe, nebo já ještě se k tomu teda zmíním, protože budeme mít jako tu druhou část, takovou mnohem příjemnější. Já bych se zeptala, když jste mluvil o tom, že se napřed dělali tady ty, že se vytáhla ten žaludek, který má potom o srdce, jestli, proč to bylo napřed tak a potom později, jo, že se to posunulo k tomu srdci, tak jestli je to spojený s tím, že vlastně v té předkristovské době se vyznávalo měsíční božstvo. V hebrejském národě určitě. Jahve byl jako měsíční bůh. A měsíc je spojený s žaludkem. Kdežto srdce.
srdce po Kristu už se vyznává vlastně sluneční božstvo. A to je spojené se srdcem. Jestli to je má takové nějaké... Může. To je prostě moc pěkně jste to řekla. Jelikož to, co jsem tady říkal já, berte to, že to je jenom úzká výseč těch úvah. Je to takové skládání té mozaiky fakt jako jenom je to střípek té mozaice. Pokud bych měl lepší vhled a někdo, kdo nebo jim znalec třeba některých věcí, tak toto, co jste řekla, krásně. No, protože si člověk řekne, proč předtím žaludek, nějaký důvod to muselo mít. Jasně, a potom zase... Já jsem udělal ty důvody, že to je vůle, že spojení s tou vůlí, že bylo potřeba zničit člověkovi tu vůli a ty pocity mohly přijít až potom. Jo? Ale vy jste to tak nádherně fakt doplnila, zase určitou konkrétností si řekněme, další výsečí. A kdyby zde někdo ještě třeba viděl podobnou další, tak by to zase mohl doplnit nějakým dalším úhlem pohledu. Takže asi zřejmě to tak bylo a my v té druhé části tady vidíte ten měsíc. Fujian sa palo ka lumba, lumba, lumba.